Spojení srdcem, spojení láskou, si spolu žijem, čas je otázkou, někdy to bolí, jindy zazřeje, co na tom se jde? vždy je tu náděj. Tak přátelé, my vás vítáme na dnešním živém vstupu s Petrou Šváchovou. Tak a zase vás poprosím hned na začátek, taková jenom kontrola, jestli nám napíšete, že nás vidíte, slyšíte a snad no, to dneska bude bez technických obtíží. Už jsem si vyzkoušela skoro všechno, takže už ani nevím, co nového by mě mohlo překvapit. Tak, to dnešní téma. Jsme si s Peťou říkali, že bychom zaměřili na ty děti, které jsou takzvaně trošku jiné v té společnosti, mají nějaké problémy typu ADHD, třeba nějaké poruchy učení a tak dále. A musíme s něma řešit některé věci složitěji, třeba jsou problémy ve školství, v kolektivech a tak dále, to bychom se dneska pobavili. A já bych začala zase od Peti jejím příběhem, jinak my dvě se známe, my jsme obě dvě vlastně byli, ty jsi nebyla možná zakladatelka, ale v organizačním týmu, že, mateřského centra, tady ano. v Brtnici, co natáčíme. A já zase v Okřížkách jsem rozjížděla mateřské centrum, takže se známe už docela dlouhou dobu, že? A pak jsme se obě stali pěstnoukami a Peťa pro mě byla vlastně inspirací, protože když jsem o tom přemýšlela tenkrát, tak Peťa už pěstonkou čerstvě byla. Byla jsem na její přednášce v mateřském centru a vlastně jako je, jsi jedna, jedna z těch, co mě vlastně k tomu tak nějak opravdu jako popošťouchly, že bych do toho pěstnoství měla jít, za což ti teda moc děkuju. A já doufám, že i třeba ty naše příběhy zase můžou být inspirací pro někoho dalšího z vás. Tak já se podívám na vaše komentáře a Peti, zkuš teda nějaké krátké představení, pojď možná ještě takhle blíž ke mně, neboj se toho, <coughs> ať tě slyší do mikrofonu. Tak dobrý večer, ten náš příběh se začal psát už před sedmi lety, zrovna teďka vlastně jsme oslavili s naším prvním pěstounským synem pět let u nás, my to slavíme <coughs> jako do vezeniny, <coughs> A e, vlastně ten náš proces trval celý dva roky, než si nás prověřili, než jsme prošli psychotestama, než vlastně celý to kolečko toho školení a všeho. Tak vlastně e, jsme prošli tým, těma přípravama pro pěstouny. A to jsme zakončovali v prosinci a hned v lednu nám volali, že mají pro nás chlapečka. No, a ještě mi řekni, možná hmm. ten tvůj příběh, jak dlouho jste s tvým manželem a jestli jste hned věděli, že půjdete do pistonky, anebo jste zvažovali i adopci. Jaká byla ta vaše vlastně rodinná situace? Tak, naše rodinná situace byla ta, že jsme měli vlastně biologickou dceru, tý bylo tehdy pět, s tím, že jsme chtěli další děti, ale mě, diagno... mě diagnostikovali vlastně revmatoidní artritídu a v té době jsem brala hodně léků takže tam jako další těhotenství nepřipadalo v úvahu. A tak jsme, tak jsme, říkali, jako, že dobře, tak tam asi další dítě nebude, no ale nechtěli jsme zůstat jenom u toho jednoho. A tak mě napadla jako ta myšlenka, že teda pomůžeme nějakému dítěti z děcáku, a tak jsme to s manželem probírali, s dcerou jsme to probírali. A vlastně pak přišlo to rozhodnutí, že teda ano, půjdeme do toho. A samozřejmě jsme řešili, jestli adopce, nebo jestli teda půjdeme do té pěstounské péče. Ale v podstatě my jsme měli takovýto uh, ty rodičovský uh, touhy, nebo jako nenaplněný, ale uh, následovnictví, nebo jak to mám popsat, uh, jsme měli splněný s tou Pavlínkou, nebo s tou naší dcerou. Jo, A... to ale... <kly> Tak jsme říkali, že prostě půjdeme do té pěstounské péče, že jednak tam nejsou tak dlouhý čekací doby, že jo, a jednak jsme vůbec nevěděli, do čeho jdeme. Takže jsme říkali, jako ta adopce je taková jako trvalá na furt, tady můžeme pomoct nějakému dítěti a třeba, třeba, pak jako přijdou další děti, protože jsme vždycky chtěli jako velkou rodinu, proto jsme se nechtěli smířit s tím, že prostě zůstaneme jenom s tou naší dcerou. No a takhle jsme vlastně šli pak na ospod, a, a, už se rozjelo celý to, celý to, kolečko, no. No a je zajímavý, že my jsme obě vlastně z kraje Vysočina. Kde my jsme byli dost, mm. jako by jsme měli podobný příběh s manželem. Jednu dceru, kolik bylo tenkrát vaší dcerci? Do toho? Pět. Naší dcerce bylo šest, sedm, tak nějak si myslím. A my jsme pro ně byli nevhodní, protože ta naše motivace vlastně úplně stejná jim přišla, že je moc pro to osvojení a že nás vlastně jako kvůli tomu jako neschválit, což je zajímavý. A vy jste dost byli jakoby podobný případ a v podstatě vás hned schválili jako pěstovně, takže prostě mě to fakt no. někdy nedává smysl. No. Pojďme dál u toho vašeho příběhu. Takže dva roky teda trval ten nějaký ten schvalovací proces, tím Přesně jsme teda tak. prošli a hned za měsíc vám teda… Uh, nabídli, uh, vlastně teď máte dohromady čtyři děti, že Tež to jsme možná chtěři, na začátku řekli, že máte vlastně biologickou dcerku a tři přijaté děti a tři přijaté, do ano. pěstonky. No a ještě mi řekni, měli jste nějak vydefinovaný, jako... Uh, jako jaký, jako řekněme, ty nemoce a, a, jestli pohlaví a prostě etnikum a tady ty záležitosti? Tak, my jsme právě ty kritéria pro výběr toho dítěte měli hrozně otevřený. Jediný, co jsme nechtěli, protože žijeme v patrovém domě, tak jsme nechtěli dítě s postižením. Jednak jsme na to nebyli ani jeden jako připravení, nevěděli jsme, jak by přijala postižený dítě Pavlínka, jo? Takže proto jsme řekli, že teda postižení ne, ať už mentální nebo prostě fyzický. A s tím, že jsme byli otevření jakýmukoliv etniku, bylo nám jedno pohlaví, chtěli jsme dítě do tří let, takže tak jako hodně otevřený jsme byli. A Právě proto taky nebyla ta naše čekací doba tak dlouhá, že vlastně jsme byli otevřený jakoby všemu možnému. E, nevadili nám děti po feťácích, nevadili nám děti po alkoholicích. Takže, e, takže tam vlastně to bylo fakt jako díky tomu hodně rychlý. E, náš vlastně ten přijatý syn je právě po matce feťačce, Uh, matka v té době byla v hodně velký rauši, takže, takže malej se narodil o měsíc dřív. Ještě k tomu teda se silnýma abstiákama, takže byl v inkubátoru a prostě ten start do toho života neměl úplně jednoduchý. A s tím, že on potom skončil v dětském centru, protože matka ho nechala v porodnici vlastně. Takže skončil v dětském centru, kde teda byl do svých dvou let, pak jsme si ho vlastně už brali mi domů. No, tady tenhle ten syn má dalších šest sourozenců a z toho jednoho ještě máme teda doma. Toho máme už od porodnice, ten vlastně, tam jsme udělali s matkou dohodu už v těhotenství na ospodu, že jakmile se malej narodí, takže ho přijmeme do rodiny, takže já jsem s ním byla v porodnici, přivezla jsem si domů mimínko, bez jakýchkoliv bolestí, já to vždycky tak jako říkám, že, že jsem byla v porodnici a nic mě nebolelo, takže... To, to byl super porod! To, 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 byl super porod, tak to bych klidně zopakovala, jako... A... Takže to bylo takový, jako to bylo skvělý, že jo? přivezli jsme si domů miminko, ten rozestup vlastně od toho přijetí toho prvního syna, tak tam byl rok, tak kluci ty jsou vlastně od sebe o tři roky a vlastně rok byl ten starší u nás a přišlo teda miminko. No a kluci teda ty se, ty se úplně zbožňujou, ty se milujou, to je prostě úplně... Uh, přišel miminko, bylo to takový nejpřirozenější, že jo, mm -hmm. jako když se, když se prostě to miminko narodí přímo vám, tak uh, to je takový přirozený. No a vlastně tady tenhle ten druhej syn, tak uh, ten měl abstáky, protože maminka občas užívala drogy a občas, uh, nebo dost často pila alkohol takže malej prostě nám protáčel v oči, měl takový křečovitý nohy, hodně plakal, hodně chtěl nosit, hodně spinkal taky, jo, takže to bylo, uh, ono si říkáte, že vlastně uh, máte miminko a vůbec si neuvědomujete, jako s čím si to mimínko jako přinášíte, jo. My vlastně jsme zjistili, že má teda ty abstáky přes neurologa, protože se v porodnici ne nelíbil e, doktorovi jakoby e, nějaký screening a e, tak nás právě odeslal na dětskou neurologii a až ta neuroložka vlastně po tom vyšetření tak řekla, že to jsou normální apstáky, že prostě to musíme jenom vydržet jako, že to jo. už bylo jako když jste si obrali z ty porodnice mm. hned ten začátek jo? No, že se jim no. měli být hned jako potom narození a hned tak, se to no. jako začalo no, protože rašet. on měl úplně vykulený oči a ještě Aha. je takhle jako stáčel dozadu takže bylo většině vidět bělmo Ježiš, jo, takže to, to bylo takový docela docela Děsivý, děsivý no, jako, že, hmm. že fakt člověk neví jestli to je fakt něco neu neurologického nebo, nebo co vlastně se uh, s tím miminkem děje že jo? No a najednou jsme měli teda miminko doma s abstákama, s tím, že on samozřejmě se nevyvíjel úplně tak, jak by se miminko vyvíjet mělo, protože on prostě že jo, zvracel nám jídlo, teď hodně plakal, v noci plakal, ve dne plakal, prostě pořád plakal, bylo to, bylo to docela ubíjející a do toho jsme teda tady měli že jo, dceru a ještě toho syna, takže to bylo docela náročný období. No, ale každopádně uh, jsme teda oběhli psychologa, byli jsme na rehabilitacích, cvičili jsme Vojtovu metodu, protože prostě se nám nepřetáčel na bříško, uh, neuměl pást koníky tak, jak by měl, jo, a vlastně do roka jsme ty rehabilitace absolvovali. No a tak to bylo takový jako léčba šokem, já tomu říkám, protože prostě najednou spadnete do něčeho, o čem nic nevíte, nemáte to načtený, nikdo vás na to nepřipravil a najednou prostě to musíte jako řešit operativně a, a říkáte si, jestli to jako vůbec vládnete, jo, protože fakt nepřipravený a, a prostě to najednou bylo. No Jenomže do toho uh, jsme začali mít problémy s tím starším synem, který uh, nám třeba chodil s takovým uh, navodící tyči, měl kašpárka, protože když jsme si ho brali z toho dětského centra, tak on tam chodil s krtečkem. A uh, hrozně se mu ta hračka líbila, tak jsme mu ji pořídili i domů a on všude chodil tady s tím s kašpárkem a, a narážel nám, všude nám rozsvicoval. No a pak já jsem si všimla, že mu jakoby ujíždí jedno vočičko. tak jsem říkala, že ho radši objednám na oční. No a tam mu naměřili 7,5 dioptrií na každý oko s tím že teda brýle má na 5,5 dioptrií na každý oko, takže on v podstatě tu tu vodící tyč používal místo slepecký holy, protože prostě aha, aha. Uh, jako asi toho úplně moc neviděl. A do toho teda začal mít úplně šílený výbuchy v steku, neposlouchal, teď byl jako opožděný ve, ve spoustě věcí, jako že, že jo, byl tříletý, on nepoznal barvy, ani se je nechtěl učit, vůbec neměl snahu v oblíkání, to byla katastrofa, prostě je to teda do dneška ale on se prostě nebyl schopen vyslíknout, oblíknout, najíst se sám, jako to zvládal jak šták, ještě lžící, ale vidličkou, to jsme se báli, že si vypíchne v oko, jako jo. A e prostě začalo to jako gradovat a teď my jsme nevěděli, jako co s ním, že jo, protože prostě byl nezvladatelný, teď on sebou mlátil vozem, kousal se, jo, sám sobě ubližoval a teď prostě, já jsem ho kolikrát držela, on pokousal i mě, to no prostě strašný období. No a, tak, uh, a po jsem... jak dlouhý době, vlastně jste si ho jako dvouletýho, My jsme a si obrali po obrali jak jako... dlouhé době tady to se to tak jako začalo no, stupňovat? On tak z jako, toho, toho... dětského centra nám udělal jakoby obrovský skok. Najednou prostě, protože on přišel a on uh, jedl mixovanou stravu, Pil z lahvičky, že vlastně neměl ani hrneček, takže z lahvičky pil. Kakalčural do plínek hmm. ve dvou letech. jako jo, Do toho teda vydával jeden takový skřek a ukazoval ale nemluvil. On neznal zvuky zvířátek, nic prostě vůbec. My jsme začínali vlastně od nuly. My jsme si přivezli dvouletý mimino. Jo, a teď jsme teda všechno se učili a on se během chvilky naučil na nočník, naučil se zvířátka, začal i jako mluvit, ale byly to třeba citoslovce, byly to dvojslabiční slova ale prostě dál už se jakoby eh, nám nedařilo posunout, což bylo, že jo, mě to stálo spoustu sil, spoustu úsilí a najednou prostě on se zasek a, a už jsme se nemohli pohnout dál z místa, takže jsem to konzultovala s dětskou doktorkou, že prostě se mi to jako úplně nezdá, a ona, byli jsme sledovaný u psycholožky, takže jsme se objednali znova k psycholožce. Psycholožka řekla, že prostě je tam teda jakoby opoždění, že on je opožděný tak zhruba tak o ten rok. Oproti vrstevníkům je to daný i tím, jak se dřív narodil a... E, tak já jsem si říkala, že teda jako se mi zdá, že je opužděnější než jenom o rok a e, Ptala jsem se teda, co jako dál, že prostě on u něčeho nevydržel, teď neustále pobíhal. On se nám třeba dokázal pět minut takhle točit do kolečka a já jsem říkala, já bych se takhle párkrát zamotala, tak se mě motá hlava a on vůbec nic, on normálně, jo, furt se motal do kolečka, to jsem říkala, to je taky divný, on si hrál se zvířátka, rovnal nám je do řady. A tak to jsou trošku takové autistické rysy, ne? To jsme právě, jste, to jsme třeba? právě řešili. Hmm. Uh, jestli tam není právě ten autismus, protože tam opravdu tomu. No, jako k spou mikrofonu uh, mi odcházíš, slyšet. Uh, Jako spousta věcí prostě tomu nasvědčovalo, že to bude autista. Tak jsme teda se objednali na neurologii, kde pan doktor ho vyšetřil. Řekl, že tam jako autismus, že jako u něj úplně nevidí. Měli jsme podezření i jako na hyperaktivitu. Tam nám řekl, že teda hyperaktivitu taky nevidí, že to bude spíš jako mentální retardace. Takže to jsme jako koukali, říkali jako jak mentální retardace, jako no tak jsme to teda nechali být. A já jsem to potom konzultovala s naším ospoďákem, to je prostě úžasný chlap, který, který opravdu ví snad úplně všechno. A já jsem mu říkala prostě, co všechno řešíme a tohle. A on mi říkal, ať zkusíme psychiatra. Že vlastně v tady výhlavě jediná dětská psychiatrička, přímo nám ji doporučil. Takže jsme se k ní objednali, jenomže zase psychiatr, půlroční čekací lhuta, jo, to jsme čekali na, na neurologa, na oční, na všechno jsme vlastně furt čekali, furt jsme nevěděli, co a to. A psychiatrička ho vyšetřila, a řekla, tam je prostě vývojová dysfázie, dyslálie a je tam prostě ADHD. Vývojová dysfázie a dyslálie souvisí vlastně s řečí, je to opoždění jakoby toho řečového vývoje. On třeba měl takovou svoji vlastní řeč, že třeba říkal kravičkám, říkal bu. A potom, když teda už začal používat množné číslo, tak to byly bůny. Jo, že, jo, že dělal to nebylo. svou vlastní takovou jednu No, no, řeč. no, uh, Slepička nebyla slepice, ale byl to toton, protože neuměl říkat k, takže slepička dělala to, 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 to dák a byl to toton. Jo, další prostě a další a další takovýhle uh, různý slova, který on si vymýšlel. Takže pro člověka jako zvenčí to byla absolutně nesrozumitelná řeč, prostě byste se s ním nikdo nedomluvili. A uh, pak nás čekalo vlastně SPCčko, tam vyšetření logopedem, vyšetření psychologem z toho SPCčka a vlastně dostal, dostal podpůrné opatření s tím, že má asistentku do školky, protože tam už jsme řešili vlastně nástup do školky ve čtyřech letech, protože v těch třech letech, kdy bylo spousta změn, že jo, byl u nás rok teprve, do toho přišel ten brácha druhý, že jo, k tomu se teda běhalo po těch doktorech a to, takže jsme ho v těch třech letech do té školky nedávali, protože prostě na to nebyl vůbec připravený. A tak ve čtyřech letech teda šel do školky, šel, šel do běžné školky s asistentkou. Ten první rok to bylo úplně skvělý, bylo to v pohodě. On s asistentkou spolupracoval, měl jí fakt rád. I ve školce si ho chválili, že jako je šikovnej a tohle. Já jsem říkala, že je takový jako, že se bojí, že třeba aby na něj nikdo jako nešahal, protože on pak jde do útoku, on se neuměl bránit mm -hmm. slovně, takže on vlastně kousal, jo, takže jakmile někdo po něm šel, tak on kous. No a ten první rok byl fakt úplně v pohodě a přišel další rok, to bylo vlastně loni, loni, předloni, předloni už. A to nastoupil do školky, normálně tady v té brtnici, s tím, že měl teda mít tu asistentku, asistentka mu nastoupila nová, takže z toho byl úplně rozhozený, že teda jednak ho dali do jiný třídy než ostatní spolužáky z loňského roku, druhá, která dostal novou asistentku, takže prostě pro něj zase spousta změn, že jo. A e, do toho teda jsme chodili na rehabilitace, protože chodíme na cvičení jemné hrubý motoriky a zpevnění středu těla, protože on jakoby našlapuje na špičky a celkově jakoby je neobratný, takže vlastně chodíme ještě na rehabilitace. A na těch rehabilitacích mi e, vlastně ta, ta rehabilitační sestra řekla, že neumí barvy a najednou prostě jako spoustu věcí nezná. Tak jsem říkala, jak je to možný, když už ty barvy uměl, tohle taky zvládal. Jo, najednou nám šel do takového jako regresu, tak jsem říkala, že teda budu muset promluvit s asistentkou, aby se na to víc zaměřili v té školce, nebo jestli není nějaký problém ve školce. A já jsem vlastně někdy v říjnu zjistila, že celý září tam je samýkuš bez asistentky, protože paní asistentka otěhotněla a nedaří se jim sehnat novou asistentku. No a mě teda škola o tom vůbec, nebo školka mě o tom vůbec neinformovala, takže já jsem to pak konzultovala zase se SPC, že prostě on tam teďka jako je bez asistentky, tak jako jestli ho do té školky mám dávat, jenomže byl předškolák, takže jsem ho tam dávat musela. No a bylo to, bylo to, hrozný, nezapomenu, co mě řekla paní učitelka. No to víte, tady je spousta dětí a k tomu máme ještě samíka, jako jo. Takže to bylo takový, jako, no nás tady vlastně otravuje, protože vyžaduje no. jakoby speciální péči, že jo. Do toho teda jsem to řešila s tím SPCčkem a dali jsme si požadavek do speciální školky v hlavě. <kly> no a vlastně trvalo do prosince než našli novou asistentku která měla nastoupit od nového roku takže nějaký půl rok takže bylo? v podstatě půl jo. rok jo byl bez asistentky byl mhm. bez asistentky Uh, on se nám úplně zastavil v tom vývoji, prostě uh, on nevěděl najednou, jak má otevřít branku, kterou otvíral denně, nevěděl, jak si má obout ponožky, obouval si je patama nahoru, uh, najednou prostě uh, fakt ty barvy nepoznal, uh, jo, i takový jako byl hodně uzavřený. když jsme se ho zeptali, co bylo ve školce, tak byl takový rozsteklej, nechtěl s náma jako na to téma vůbec komunikovat. No a pak vlastně tam byla ještě z toho SPCčka na inspekci vlastně ta naše logopedka a ta teda řekla, že, že jí bylo samýka úplně líto, protože byl odstrčený od toho kolektivu, měl speciální stoleček na konci třídy, kde vlastně ho posazovali, nechávali ho tam stavět kostky do komínu, jo, takže jako nějaký posuny tam nemohli ani bejt, že, prostě, že Se zbavovali, že jo, prostě Přesně ho odšoupli, prostě, aby neměli s ním starosti. No a do toho teda, že byl jakoby komunitní kruh, Uh, oni uh, jako tam něco si říkali a do toho ty učitelky toho samíka furt vyvolávaly. A on samozřejmě neznal ty odpovědi, tak vždycky někomu říkali, aby mu pomohl. jo A no prostě ta logopedka z toho byla úplně vyřízená, říkala, že prostě takhle jako uh, inkludovaný dítě nemá vypadat, že prostě takhle to v té školce vypadat vůbec nemá, že se nediví, že se zastavil, že prostě je to tam takhle špatně nastavený. On se tam necítil vůbec dobře, že jo? Proto vončil no. úplně do, do, jakoby do sebe do nějaké takové úzkosti, že jo? A, a i ty regrese a všechno. Přesně no. tak. No No a potom nám v lednu právě ta naše logopedka volala že se uvolnilo místo ve speciální školce a že jestli chceme, tak od nového pololetí, že můžeme vlastně nastoupit. Takže to jsme vůbec neváhali a prostě šel do malý třídy, kde byly děti se speciálníma potřebama, byly tam hlavně logopedické děti, což on potřeboval logopedickou péči, takže vlastně v rámci školky mají logopedickou péči a on tam najednou byl spokojený, začal se zase zajímat o nové věci, začal už zase normálně jako fungovat tak, jak fungoval předtím. Chodil z té školky hrozně rád, akorát teda se nám bloknul, že tam nechce spinkat. Takže mě jakoby nic netlačilo, abych ho tam nechávala dlouho, takže jsme normálně po obědě pro něj jezdili a <kým> do toho jsem teda měla doma mimínko, že jo? který se teda nevyvíjelo taky úplně standardně. Do toho už jsem začala vidět, jak ten malej je prostě taky takovej roztěkaný, najednou prostě chvilku jsme něco dělali, už chtěl dělat něco jiného a nevydržel mi u ničeho. A já už jsem potom říkala manželovi, že prostě tam vidím, že tam je opožděný v té řeči určitě. A že teda určitě tam bude mít to ADHD stejně tak jako ten starší brácha. No a už jsem neobcházela všechny ty odborníky, jo, mm -hmm. abych se zeptala každýho na jiný názor, ale šli jsme rovnou k ty naší psychiatričce, ta řekla ano, vlastně tady prostě to ADHD je taky, jednak tam jsou ty dispozice, které jim dala maminka, že jo a jednak teda je to tam prostě vidět. Akorát, že teda ten starší je medikován, je, má léky na pozornost a má léky na uklidnění, kdežto ten mladší medikován není, protože tam to zatím zvládáme bez jakýkoliv medikace. No a... Když bys možná popsala ty ADHD Uh, příznaky, jako aby třeba pro, pro lidi, co se na nás koukají, třeba aby to roz, dokázali třeba víc rozpoznat? No tak uh, třeba uh, koukají na televizi a oni nedokážou sedět uh, na gauči a koukat uh, na pohádku, ale oni při ní běhají, skáčou, uh, kroutějí se, uh, sledují si nohy a, a pak najednou sledují zase něco jiného. Jo, že, že jsou takový jako roztěkaný. Že ani třeba pohádka, která by mohla to dítě na chvilku prostě zaujmout, tak ani ta není tak. Tak silný stimul, ne. aby ho prostě ne, tu ne, soustředěnost ne. prostě. Uh, když děláme uh, třeba, já nevím, modelína, uh, máme razítka nebo hrajeme hry, tak to všechno musí být hry, které jsou maximálně třeba na pět minut, protože oni delší pozornost neudržejí. Uh, takže třeba máme takový opičky, tam se nastrkají barevné uh, tyčinky, nahází se tam opičky a oni podle kostky vybírají ty tyčinky. Jo, to je fakt pět, deset minutek a vlastně zahrajou si hru, mm -hmm. ale musím opravdu vybírat takové hry, které jsou pro ně opravdu jednoduché. Jednak, aby to pochopili, uh, druhá, aby to teda uh, nebylo na dlouhý, na dlouhý lokte. Uh, pexeso zase musíme mít uh, ne celý pexeso, ale třeba jenom polovinu, jo. protože oni celou jakoby nezvládnou tu pozornost udržet. Uh, kreslíme si, oni namalujou jeden obrázek a už jdou od toho, protože prostě další obrázek už je pro ně oprus, jako jo. Uh... Jsou, jsou, to takové, jako i třeba děláme grafomotoriku, takže různé pracovní listy, tak zase musí být pracovní list a udělají jeden a tím končíme. Když děláme logopedy, protože mají vlastně oba dva ve školce tu logopedickou péči, ale samozřejmě to s nima musím trénovat doma, protože kdybych to nechala jenom na té logopedce, tak se mi nikam neposunou. To nestačí, protože prostě musíš nestačí. to s něma opakovat no. a pořád, pořád, okolo. Přesně tak, takže podle pokynutý logopedky, tak vlastně to trénujeme. Uh, tam fungujeme na minutku. Natáhnu minutku a vždycky říkám, dokud tiká, budeme pracovat, až přestane tikat, končíme. Jo, takže pět minut a jedeme tu logopedii. Uh, ono se to zdá, že, že jako je toho hodně okolo těch dětí ale oni tím, že nevydrží jako u ničeho moc dlouho, tak to jsou všechno takový jako krátké intervaly. Mm -hmm. Ale jsou třeba několikrát za den. To znamená, že třeba uh, tu logopedii mm -hmm. cvičíme třeba dvakrát za den. Jo. Jo, k se že k tomu vracíte. Prostě chvilku děláte něco, pak ho necháš mm. zase třeba chvilku Přesně a zase tak. se k tomu prostě vrátíte. A musíme vrátit, se k tomu vrátit, no, protože aby jsme mm. udělali všechno, co ta logopedka po nás chce, tak já mu to musím rozkouskovat. Nemůžu mu to prostě naložit. Jednak uh, on pak už nespolupracuje, pak u toho dělá kraviny. A to mě zajímá ten přístup, protože s tím taky jako bojuju v sobě hodně, že jo, protože máme chlapečka taky v Pěstnské péči. Tam je zase citová deprivace. Trošku podobný projevy bych řekla, ale ne asi až tak závažný, ono ta citová deprivace se dost s tím ADHD jakoby propojuje, protože tam je taky taková určitá nesoustředěnost a tak. Ale myslím si, že to není až tak závažné, to, co já poslouchám. Že ten naš, náš, třeba kluk jako dokáže se dívat na pohádku, jo, klidně hodinu fascinovaně. Takže jsou tam určitý rozdíly, ale řeším ten přístup. Jo, jako jaký k němu máš přístupy si to je hravou formou nebo lehce trošku seš na něho důslednější nebo i na něho trošku tlačíš aby si to třeba dodělal nebo co zjistila že jako tak jako nejvíc funguje tohle jsem, s tím jsem právě hodně bojovala protože jsem vůbec nevěděla jak s ním mám pracovat co s ním mám dělat najednou vám dali diagnózu ADHD dali vám diagnózu prostě uh, nějaký dyslálie a vývojový dysfázie o, o čem jsem vlastně vůbec nevěděla sice jsem si něco načetla na internetu, ale to prostě bylo pro mě nic neříkající. Já jsem věděla, co to je za nemoci, ale nevěděla jsem, jak s ním mám vlastně vůbec pracovat. A na to konto jsem teda absolvovala kurz asistenta pedagoga, kde právě se ty přístupy k takovýmhle dětem učej. Prošla jsem si praxí v mateřské školce, byla jsem u autistického chlapečka, byla jsem u chlapečka s poruchou řeči, takže jsem to viděla i v té praxi, jak to tam funguje, jak ty asistentky mají každá jiný i ten přístup a to. A je to v podstatě jako pokus omyl, Jo, prostě. Jo, takže ono se něco naučíš, ale stejně každá ta asistentka je jiná osobnost a, přesně a tak. asi jinak k tomu přistupuje. Jo, že? a jinak se jinak se přistupuje. I to dítě je jiná osobnost. Přesně že jo? tak. A jinak se přistupuje hmm. k autistovi. A jinak se hmm. přistupuje k tomu dítěti, co má poruchu řeči. Jo. Hmm. Takže uh, mě to tam spoustu věcí jako osvětlilo. I vlastně to, že má ty dioptrie. Tak uh, on vlastně tím, uh, že vlastně skoro do tří let on neviděl, že jo, tak on se nemohl jakoby dál jako rozvíjet, jo, nemohl, ta jemná motorika je špatná, hrubá motorika je špatná, protože prostě tím, že neviděl, tak byl opatrný na tu chůzi, proto našlapoval na ty špičky. A pak mě to všechno začalo do sebe zapadat, a pak vlastně teprve mně došlo, že. Jo, že jsem si říkal, Ježíš to myslel dělá na schvál, nebo to myslí vážně, jako, že, že tohle to teďka takhle bude dělat. A to, že chodil do těch regresí, mm -hmm. to jsem taky nechápala, jako proč. když tady každý den něco děláme, furt něco cvičíme a tohle to opakujeme, a, a najednou on prostě. To neví, tak mi to dělá schválně, nebo jako mm -hmm. co, ale právě tím kurzem jsem zjistila, že právě ty děti do těch regresí jít můžou a že u těch ADHD dětí to bývá docela častý. Mm -hmm. A ještě k tomu má teda, že jo, tu deprivaci z toho dětského centra, že jo, co mm -hmm. si budeme povídat, mm -hmm. tam prostě dostanou najíst, nějaká péče tam je, ale prostě to citový pouto tam žádný nemá a to bylo hrozně těžké to jako navázat to citový pouto, protože my třeba jsme si říkali, jo, tak je u nás rok, tak je u nás už zvyklý a, a už je to všechno dobrý v pohodě, jo, tak to teda jsme si fakt mysleli, ale protože my jsme vlastně do toho dětského centra dojížděli k paní psycholožce, která ho měla v péči od miminka, a on třeba při té první náštěvě, protože chodíme jednou za rok, tak při té první náštěvě se nám počurával, pokakával, prostě úplně hotovo, jako jo. Další rok, už se nám třeba počurával jenom dva dny a teprve třetí rok to zůstalo bez jakýkoliv reakce. Mm -hmm. Teď už tam chodíme i na rehabilitace mm -hmm. a to a už to bere jako v pohodě, on ví, že tam bydlel, ví, že zůstane s náma, že nebude bydlet už zase v tomto domečku. Ale prostě... Po třech letech on si teprve jako ujistil, že, že k nám patří, že prostě tady zůstane, že to je jako na furt, že ho někam nestrčíme, že nepůjde někam pryč a tak. Takže ono, opravdu jsme si říkali, že, že jsme se hodně zmýlili, že jo, jako že když ještě takhle pořád reagoval. No a, a teď vlastně. Uh, jsem se učila s ním pracovat, jo. takže všechno, všechno jsme testovali, uh, kolik toho vydrží, uh, nebo třeba jsme dělali nějaký ty pracovní listy, tak jsem mu připravila pět pastelek uh, a řekla jsem mu, že až vyčerpáme všechny ty barvy, tak skončíme, aby on měl jakoby nějakou vizualizaci, uh, co bylo třeba úplně úděsný, tak bylo, že on si ráno usmyslel, že se chce jít koupat, a celý den se vztekal, že se chce jít koupat, až do večera, než se opravdu šel vykoupat. Mm -hmm. A tohle to vlastně na tom kurzu toho pedagoga. Tak vlastně tam říkali o těch autistických dětech, jak jim pomáhá denní režim. Kartičky, že oni to vidí, co, co vlastně přichází, co, co bude následovat a jak vlastně ten den celý funguje. Takže jsem koupila kartičky, všechny dali jsme si je na nástěnku, na záchod jsme si dali papír přímo jako pro autisty, že si má svlíknout kalhoty, sednout si na ten záchod utrhnout si papír, hodit. A to byly asi obrázky, ne? Přesně tak, to jsou, to jsou obrázky, mm. pod tím je to teda napsaný, jako, mm -hmm. ale on, že jo, jede podle těch obrázků. Mm -hmm. A díky, díky těm obrázkům on se fakt jako sklidnil. Chodil se dívat k té nástěnce, Řekl, já jsem řekla, teď jsme tady a podívej se, co nás ještě všechno čeká a pak se půjdeš koupat, jo? Mm -hmm. Pak bude večer, půjdeš se koupat. A on si pak chodil k té tabuli sám a vlastně mm -hmm. se tím jako ujišťoval, uklidňoval a sám si pak říkal, jo, tak teďka půjdeme, půjdeme lepit, jo, tak jo, tak jdeme lepit, tak jsme mm -hmm. šli něco lepit a tak. A, uh, bylo On se v tom to... cítil vlastně dobře, že jo? V té struktuře, jako že když byl v tom jako, že chaosu, že nevěděl, tak vlastně v tom byl ztracený. No, přesně jo. tak, no, protože mm -hmm. nevěděl, co bude, že jo. Mm -hmm. Takhle věděl přesně, co bude a jak to bude. No a když jsem vlastně vodila staršího do školky, tak jsem se věnovala tomu malýmu, že jo. A úplně stejně, zase, mm -hmm. prostě potruška, chvilku jsme dělali tohle, pak jsme dělali tohle, pak jsme dělali něco dalšího. Prostě jsem mu dala hodně jako nabídek, že jo. Plus jsem nakoupila spoustu pracovních sešitů, jako na zrakový vnímání, na sluchový rozlišování a tady na tyhle ty věci vlastně takový to všestraný na tu všestranou roz... Na to všestranné rozvíjení se. A e, bylo, to, bylo to finančně náročný teda protože ty knížky, že jo, já jsem si spoustu literatury načetla a e, teď ty pracovní se, sešity a to, takže bylo to i finančně docela náročný A pak nám právě psycholožka nabídla, aby jsme si vyřídili příspěvek na péči kdy teda vlastně ten starší má jednak příspěvek na péči a druhá k teda ZTPčko, jo, protože tam opravdu to postižení je, je většího rozsahu. No. A tak když už jsem si říkala, že jako máme všechno tak jako v pohodě, už to máme zmáknutý, už to máme všechno pod palcem, tak jsme šli k psycholožce na kontrolu, a ta nám řekla, že uh, už tam není to opuždění, ale že už je to vlastně v, uh, lehká mentální retardace. Jo. Takže zase dali nám diagnózu, ale co s tím mám dělat? A to je tak zhruba IQ, že stovka je tak průměrný IQ, ne 90 až 110, myslím, uh, nevíš, kolik. U, u takhle tak malých dětí se, se to IQ nedala? ještě neměří, jo, ne oni mm -hmm. dělají na to speciální testy. Mm -hmm. A e, vlastně IQ se měří až u školních dětí. Jo, jo, protože tady u těch testů se to změřit nedá. A e, takže teďka, jako co, jo? Protože tak já jsem se tady snažila takovou dobu, tady jsem do ní spala všechno možný horem, spodem, a najednou prostě oni na tom hůř než před rokem, jako jo. No, tak to bylo strašný teda zjištění, jo. A teď se říká, no ale jako co já s ním budu dělat teda, tak že jo, zase literatura, takže zase jsem si načetla nějaké věci, konzultovala jsem to s tou psycholožkou, že teda jako co máme dělat, že teď teda vůbec nevím. A do toho jsme teda začali řešit, že by měli jít do školy, že jo. Tak to jsme říkali jako běžnou základku v žádném případě. Co teda teďka, co teda teďka s ním, že jo, tak jsme zvažovali speciální třídu, kterou jsme teda vyhledali v jihlavě, že teda speciální tříd na křesťance, takže jo, takže tam jsme tam ho jako přihlásili, tam půjdeme k tomu zápisu. No jo, jenomže on uplynul, že jo, ten rok. A my jsme šli k psycholožce znova, mezi tím jsme teda zasepracovali, že jo, makali jsme, udělali jsme pokroky, v řeči se posunul, naučili jsme se krásný k, takže to jsem byla pyšná. Přišli jsme k psycholožce a psycholožka nám loni řekla, že už zasahuje do pásma středně těžký mentální retardace. Jakože ještě horší. Že ještě horší. To je takové motivační. To bylo velice motivační, to, to se fakt přiznám, v tu chvilku já jsem byla schopná se o něj postarat, ale nebyla jsem schopná s ním jakkoliv pracovat, nemohla jsem prostě, protože mně to přišlo zbytečné. já se to Úplně, vzal, úplně. úplně. Chápu, chápu. Prostě, tak já se tady snažím, tady s ním dělám tohle, tamhle to, literaturu, všechno a, a, všechno úplně to šlo prostě do háje. A ty jako. jsi tam u toho sezení s tou psycholožkou byla, že jsi viděla, byla. jak odpovídá. Odpovídal opravdu tak, jak to, co se ho naučila, anebo tam byl takový jakože pasivní? A... Je, no, on jako spolupracoval mm -hmm. s tou psycholožkou, Jenomže ty úkoly pro něj byly hrozně těžké. Že on prostě hmm. nevěděl tu odpověď. On hmm. jako na ní koukal a, hmm. a fakt nevěděl. jo. No hmm. a tak teda co teď, že jo? protože středně těžká mentální retardace, ty, ty lidi jako v dospělosti jsou v podstatě jako nepoužitelný. Nesamostatný. Vlastně přesně řek. tak, hmm. jsou nesamostatný, tak jsem říká, tak to je bezva, takže my jsme chtěli v podstatě ne, nepostižený dítě a teď tady máme postižené dítě poměrně docela dost. A teď jsme byli zase vhozený do něčeho, s čím jsme prostě si nevěděli rady. Že jo? A takže zase přišly nějaký konzultace s tou psycholožkou, s psychiatričkou. No a tam mi řekli: Zaměřte se hlavně na praktické věci, aby vlastně se zvládl oblíknout. Jo, a fakt se zaměřovat, on jako nějak základku projde, ale. Teď je otázkou, kam až mu to jako, kam až se bude moc dostat. Hmm. Uh, kam mu to až povolí prostě. A uh, takže jsme se začali učit opravdu, jako, že jsem ho brala do kuchyně, jenomže on je, on je prostě... On to kouká a pak už mě to nebaví, jdu pryč. Jo, hmm. a je takovej laxní. A to mě právě úplně. zajímá ten přístup, jak když prostě on sedí tam pak sekne, mě už to nebaví. Tak jak potom na to reaguješ? Tak, buď to, záleží na tom, co to je, protože když to je třeba u nějakého úkolu, který děláme, nebo u té logopedie, tak tam prostě jsem nekompromisní, tam to musíme dodělat. Mm -hmm. Popravdu, doděláme tenhle papír a pak si můžeš jít jo. hrát. Jo. Jo. Ale třeba u těch praktických věcí, jako v té kuchyni a tak, tak Jasne. si říkám, jako, že tam, tam mu tu volnost jo. trošku jo. Jo. dopřeju. Jo. Ale u něj platí fakt velká důslednost. Ano. To samý u toho mladšího, jo, prostě tam důslednost a musí, musím po nich pořád šlapat, jo, furt jim stát za zadkem a říkat, co mají dělat, jak to mají dělat, protože oni to nejsou schopní sami ano. vyhodnocovat. A tak to je občas docela na palici, protože ano. protože Člověk by si chtěl sednout v klidu, a, a, a teď oni se furt hádají, že jo, a, a vymýšlejí různé kraviny, a, a jako bez dohledu úplně zůstat prostě nemůžou, jo. Hmm. Takže, takže furt ve střehu, v podstatě, no. Tak hmm. jsem ráda, když pak usnou. a, <laughs> a máš klid. klid. <laughs> Hele, a jak spaní? Třeba spí dobře, nebo má jo. nějaký noční běsy, nebo třeba se br brzo budí? To co ne, já teda ne. musím říct, tak můj kluk úžasně spí. Díky bohu. Jo, oni taky spějí celou noc, večer, večer vytuhnou a, spějí až do rána. Tak to je taky super. Jo, ale oni jsou cestovatelé. Že jsou děti, které třeba ve čtyři jako se zbudí, že a už skáčou jako těm jo, po hlavě, tak to musí být úplný psycho. No to jo, no. To, už bych tady asi vysala na trámu, hele. ale vlastně oni spí celou noc, ale cestujou, jo? Že, že vlastně jo, jo. my máme postele takhle jako vedle sebe, uh, protože ten starší nezvládne spát jako mimo, mimo jo. nás, jo. Takže máte ten... ložnici a oni tam spí jako někde jo, slova, jo. jo? No, máme jednu postel vedle druhý. Tak, tak jako, třeba, úplně tu no, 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 jak, někde, jak, někde na chatě. Jo, jo, jo. <laughs> <laughs> Dobrý, jo. Uh, takže, takže A vlastně, všechny děti? Všechny. Pavlinka Vše má teda svůj pokoj, jo, jo, takže to je jediná dcerka, ale, ale všechny ty přijaté děti. To A Pavlinka. Pavlínka? Ne, Pavlinka to přijala úplně v pohodě, protože ona si sourozence hrozně přála. Mm -hmm. A tak uh, vlastně ona toho samika tak toho přijala úplně, úplně úžasně. Uh, u toho Deniska, tak tam to, bylo, tam to bylo prostě, že jo, jak to bylo takový přirozený, že přišel jako miminko, tak toho si jako vymazlovala. No a teďka vlastně máme čerstvě přijatou holčičku, ta byla taková jako vytoužená. Uh, protože už když jsme měli vlastně toho druhýho syna, tak já jsem měla právě tu přednášku že jo, ano, ano, a já jsem matuju. říkala, že bych si přála ještě holčičku, ještě takový to dělání těch culíčků a, a česání těch vlásků a kupování růžových sukýnek a, a tak podobně. No a s tím jsme teda šli do druhožádosti, uh, která teda už netrvala dva roky, ale trvala rok. Takže zase celý kolečko jste hmm, si dělali. Celý kolečko jsme proběhli, aby jsme teda mohli mít tu holčičku. Takže uh, akorát jediný čeho nás ušetřili, tak byly psychotesty, protože tam říkali, že asi ten náš psychologický profil se za ty roky jako nezměnil, takže… Uh... Možná lehce trošku člověk jako… No <laughs> <Můžeme. laughs> Ale jinak dobrý. Myslím, že bych teďka jako vyšla jako pyroman nebo nějak. Někdo... <laughs> Máte ráda, díváte se ráda do ohně. Ano. Jasně. Jo, jo, ten mě opět baví. <laughs> takže, takže toho nás teda ušetřili, ale museli jsme projít i přípravama, sice zkrácenýma, ale přípravama. Na těch přípravách nás připravovali na přijetí dítěte z přechodný pěstounský péče, protože s tím jsme zkušenost neměli, že jo? No, a v podstatě jsme byli schváleni loni v červenci, a zase jsme měli ty, ty dveře jako hodně otevřený, s tím, že nám nevadilo etnikum, ale chtěli jsme teda holčičku. Chtěli jsme holčičku do dvou let, protože už jsme měli tu zkušenost s tím dvouletým dítětem, takže do dvou let. S tím, že zase to mohlo být po feťácích, po, po, alkoholicích, jako tam to bylo pořád stejný. No a my jsme, my jsme tak jako furt čekali, já jsem dokonce volala na kraj, jak to teda jako vypadá, jestli už nás párovali nebo nepárovali, no ale v září měl nastupovat vlastně mladší do školky, takže oni nám řekli, že počkají, až se ten malej zaběhne ve školce a pak teprve budou jako posuzovat tu naší žádost, nebo vlastně nás teprve začnou jako Vás začlení přímo toho Vydají nás z té hromádky jako vyřazených a, a dají nás na tu hromádku jako použitelných. No, a do toho jedna pěstounka na skupině pěstouní pěstounům. Ano, taková uzavřená uh, Facebooková skupinka pro nás pěstouny. No, tak tam zveřejnila můžu říct jako inzerát, nebo tak něco, příspěvek prostě, že ví o dvouletý holčičce, která je v přechodný pěstounský péči, dvouletý teda s tím, že jí hrozí ústavní výchova, mm. protože pro ní prostě skoro za rok nenašli pěstouny. Takže já jsem na základě tohohle toho tý pěstounce psala. Psali jsme si tak nějak jako chvilku, já jsem psala, že jsme schválení pistouní a že teda čekáme na, právě na holčičku do dvou let. No a pak se paní odmlčela a pak mi napsala, že se holčičce stal těžký úraz, takže vlastně jako se teďka přechod do té nové rodiny vůbec neřeší. No, takže tím jsem to tak jako opustila. Pak vyšel inzerát vlastně dobrý rodiny, že hledají pěstouny pro roční holčičku. Tak tam jsem taky reagovala, to, ale tam už teda byla spárovaná s nějakýma jinýma pěstounama. No, a potom to bylo někdy koncem srpna. Uh, vyšel inzerát Dobrý rodiny, že hledají, oni tomu říkají medailonek, já říkám inzerát. Jo, jo, jo. <laughs> že, si, ano. jo že hledají vlastně pěstouny pro dvouletou holčičku uh, s tím, že je v přechodný pěstounský péči a že je z Královéhradeckého kraje, tak uh, jsem tam psala, uh, pak jsme čekali vlastně, až se spojí uh, ten Královéhradecký kraj s tím naším krajem, tam to teda jako prokonzultovali. No a do toho mě psala ta Pěstounka z toho Července, ať se podívám na medailonek Dobrý rodiny, že tam je právě ta holčička, o který mi psala. Jo. Takže já jsem se vlastně po měsíc později dostala zpátky k té holčičce. První že to byla ta původní pův... úplně. Jo, Tý první mm -hmm. původní. No a pak nás teda by ty kraje schválili, takže jsme šli normálně jakoby oficiální no. cestou, že jsme jako zprostředkovaní mm. pěstouni a... Uh, z, jeli se jsme... na vás nedívali, blbě, že jste. i ale uh, i vy no hele, se dívali, cestou, dívali protože ten náš kraj si pro nás představoval holčičku do roka. Mm -hmm. Jenomže s tím my jsme jako vůbec nesouhlasili, mm -hmm. protože jsme říkali, že když přijde starší, tak si bude asi víc rozumět s tím dendou, oh. že jo. A že to bude takový jako trošku o něčem jiným, jo. než když přijde Mimino, který ho si kluci nevšimnou. A já jsem říkala, pak chlapovi říkám, no a pak budu potřebovat ještě jednu holčičku pro tu holčičku. No do páru, aby se spolu hráli. Jo, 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 no, tak to už, to už chlap šel do kolem a no, do to, dlov, už jako, ne. to už ne. A Takže to, takže byla to dvou a půl letá holčička, teda, a tak jsme to jako s manželem hodně probírali, protože přece jenom už byla větší, než co jsme chtěli. Uh, my jsme teda říkali na kraji, že maximálně do toho dvou a půl let starší určitě ne, protože zase aby tam byl roční rozestup mezi mm. mezi tím nejmladším synem, že jo. Takže, takže jsme do toho do toho pak jako že půjdeme, tak jsme se jeli seznámit se spisem. Uh, když jsme viděli první fotku, tak jsme hnedka s chlapem řekli jo, to je prostě ona, to je ta holčička, na kterou čekáme. Mně se totiž neustále zdálo o kudrnatý holčičce jako jo mm -hmm. a, a že je taková mazlivá a to, a to je přesně ta naše holčička jako jo. Je fakt mazlivá, kudrnatá, krásná, vokata, jo, má tmavý vočička. A takže jsme se jeli seznámit se spisem. No a pak jsme vlastně byli u přechodní pěstounky na návštěvě a pak jsme tam jeli ještě jednou, celá rodina vlastně k přechodným pěstounům a pak přechodní pěstouni přijeli sem a my jsme začali jakoby intenzivní navazování a vlastně jsme se jako postupně se ty přechodní pěstouni jako oddalovali od té malý a ta malá tady zůstávala čím dál víc a ona byla úplně v pohodě, ona prostě uh, si tady hrála s těma klukama, ona byla úplně jako jo, chvilku teda poplakávala, Mm -hmm. Že teda chtěla ty přechodňáky, ale potom úplně v pohodě a pak vlastně, když oni odjeli, tak ona vůbec o nich nemluvila. Ani o tom, co se dělo jako v té přechodce, vůbec. Prostě normálně, jak když postavíš zeď a, a najednou prostě začala mm -hmm. znova, úplně, mm -hmm. jo. Až teďka teprve, vlastně jsme si ji přivezli, přebírali v říjnu, tak teprve teďka jako mluví o tom, co, co tam co dělali, co tam bylo. Jo, že vlastně oni udělali knihu toho roka života, mm. takže to probíráme, prolistováváme. Měli jsme jeden videohovor, ale z toho se nám pokakávala, takže mm -hmm. jsme to zatím utnuli. Zase říká, že je mm -hmm. na ní asi ještě hodně brzo, protože prostě je to chvilka, že jo. Mm -hmm. A mm -hmm. ona tam byla skoro rok, jo, vlastně v listopadu jo. by to byl rok. Takže byla tam dost dlouhou dobu a to je takový správný třeštiprdlo, jo? To, to je, ty je všude plno, ona teďka se hrozně rozmluvila, takže od rána mele, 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 ale hlavně ona hrozně hltá nový věci. Mm -hmm. A já jsem říkala, já vůbec nechápu, jak je možný, že pro zdravou dvouletou holčičku nenašli v celé České republice pěstouny. Mm -hmm. Normálně by jí šoupli do ústavu, jako jo. Mm -hmm. Prostě to jsem, to jsem vůbec nechápala. No a samozřejmě, když jsem jí viděla, že jo, jak ona leze tady takhle po gauči a, a nemá problém si na něj stoupnout a, a tak podobně. A, a u pohádky taky takhle jako přešlapuje a u ničeho nevydrží. Říkám, jo, další dítě z ADHD, to už ne, jako jo. No ale jako jo, byli jsme, byli jsme v SPCčku vlastně kvůli školce Protože prostě, jedna teda ona byla roka půl v biologické rodině, kde byla zanedbávaná, že jo? a pak byla rok v té přechodné pěstunce. A samozřejmě to opoždění tam prostě je, je tam řečové opoždění a vlastně je tam i jako trošku opožděnější v některých věcech, ale zase ve spoustě věcech bych řekla, že je trošičku jako napřed, jo? že třeba uh, jí budou tři v květnu. A ona si sama oblíkne, vyslíkne, prostě sama se nají, jo? Jako, že jakože je taková dost soběstačná. To je možná z toho právě, jak byla v té rodině, víš, oni ty, ty děti, Cestě, když no. jsou tam vlastně zanedbávány, tak oni se jako naučí být strašně samostatný. No, to no, už no. jako dobrý, A Ona má teda ale dalších, no? uh, dalších uh, 8-9 sourozenců, jo, takže, takže prostě v, tam asi i ty sourozenci se jí docela věnovali. Mm -hmm. Takže takže tak, no. A tak jsme do toho SPCčka, protože jsem si říkala, jestli by to třeba nebylo právě na tu speciální třídu logopedickou, že by chodili vlastně s tím dendou spolu do jedné jo, jo. třídy. A tam právě se dá domluvit, že, že je dají do jedné třídičky, mm -hmm. pokud je na to kapacita volná. No a paní psycholožka mě řekla, že i tím, že je v té pěstounské péči, tak potřebuje individuální přístup a že tam se jí ho právě dostane, takže že nám jako napíše i podporné opatření, aby vlastně do té specky mohla nastoupit. Takže od září by měla jít do školky u ní. Uh, se nebojím, protože ona u nás bude necelý rok, že jo, ale u ní se nebojím, že by tu školku jako nezvládla. U toho staršího syna tam, tam prostě jsme věděli, že on tu školku nedá. Ale mm. u ní ona každý ráno brečí, že kluci odcházejí do školky a ona zůstává doma. Jo, že jo? sama chce. Ona jako sama chce do chce. té školky a mm -hmm. kor když teda bude chodit s tím mm -hmm. s tím mm -hmm. synem, tak uh, si myslím, že to bude úplně v pohodě. No a uh, to je vlastně uh, úplně, úplně něco jinčího, uh, když jsme přijali to dítě z toho dětského centra. A teď jsme přijali to dítě od těch přechodňáků. To je mm. prostě úplně jak nebe a dudy, to je to je ne, nesrovnatelný, jo. Prostě ta byla vymazlená, ona prostě hnedka byla taková přítulná, uh, usmívala se, smála se, na zalechtání reagovala, jo. Když to, když to ten syn, když přišel z toho, z toho ústavu, tak uh, tam prostě byl bez jakýchkoliv emocí. emocí. To, to, on spadl, on se zved, on tady měl bouly modrou, fialovou, hrála všema barvama a on ani nepíp. Jo, jo. On, hmm. on zakopl, rozpleskl se, odřel si koleno a úplně bez jakýkoliv reakce. Takže hmm. jsme všechno foukali, všechno, na všechno jsme dávali náplasti, hmm. aby vlastně věděl, že teda teďka bude jako hmm. opečovávaný, že teďka může brečet. Že, to že... Není sám, že může projevovat ty emoce. Přesně tak. My jsme dokonce nakoupili kartičky uh, s emocema a ukazovali jsme si, jak to vypadá, když se člověk raduje, jak to vypadá, když člověk je smutný, jak to vypadá, když uh, prostě se zlobí, takže jsme se, jsme si ukazovali, jak se vstekáme, jo, i vlastně takový to pojmenovávání těch jo. emocí, tak ty se teďka zlobíš, tak dobře, tak co ti pomůže teď, jo? chceš, abych tě objala, nebo se chceš teďka mm -hmm. teda tady vyvstekat, mm -hmm. tak se vyvstekej, jako jo. Mm -hmm. uh, jo, byly to takový prostě další věci, že jo. Ono něco, něco má to dítě do třech let třeba umět, ale my jsme se nemohli držet toho, co, co má umět, ale my jsme právě to opečovávání dělali, jo, mm -hmm. že, že jsme mu vlastně ukazovali, že tady ty emoce může projevit, že se může zavstekat, uh, že teda může brečet, jo, protože v tom je nějakou tam asi ty děti vůbec nebrečet nebo já nevím. Jako. No podle mě, jako, že o tím, že ty uh, sestřičky nebo ty pečovatelky, tak oni prostě, jako jenom to krmení a ten záchod a ty plíny, tak a mají těch dětí mrak, že jo, hmm. tak oni to nemají šanci jako zvládnout, což není nic proti ním, ale je to prostě uh, jako nevhodný prostředí na vývoj dítěte. To prostě, to se na mě nezlobte, to tak je prostě. Ne. Přesně tak, já jsem toho názoru stejnýho. Uh, takže od té přechodky to bylo úplně, úplně něco jiného. To bylo takový, jako fakt vymazlený, no. Je to, je úplně to někde jinde. No a já jsem teda ještě loni, protože, že o kluci oba dva logopedickou vadu, tak jsem si udělala ještě kurz logopedického asistenta a teďka tady vedu i kroužek logopedický prevence, mluvení se zvířátky. A tam se teda úplně úžasně uh, realizuju, jako jo, to, to, je prostě přesně to, co jsem vždycky chtěla dělat, že pracovat s těma dětma a uh, vymýšlet pro ně program a, a různé hry a tak. Takže my to máme hodně hravou formou a uh, právě děti, uh, takový ty jiný děti, tak mají hodně těžko, nebo mají hodně velký problém jako s kroužkama. Jo, protože ty ADHD děti nevydrží u těch úkolů, uřízený aktivity, takže zkoušeli jsme hasiče. Jo, takže hasiči dopadli tak, že samík po pár hasičích řekl, že už tam chodit nebude, protože ho to nebaví. On teda není úplně pohybově nadaný, ale říkala jsem si, aby byl mezi dětma, mm. aby měl nějakej, nějakou zálibu, nějaký mm. koníček, něco, co, co by ho jako bavilo. No a toho mladšího to bavilo do té doby, dokud byla neřízená eh, aktivita, jakmile začala být řízená, tak v tu chvilku ho to už taky nebavilo, chodil se 50 tisíckrát napít a, a potřeboval 20 tisíckrát čurát a, a další věci. jako jo. Takže mhm. jsme to pak odpískali, protože to prostě nemá, nemá jako vůbec budoucnost, ani, ani jako si myslím, že by je to nenaplňovalo tak, jak jsem si myslela, že by mohlo. No, a pak tady vlastně žádný jako kroužek pro tříleté děti nebo pro mentálně postižené děti není. Tak jsem teďka ještě, že bych rozjela od září kroužek pohybových aktivit právě pro děti od tří let a klidně i jako mladší a s prvkama jógy. Já jsem teďka mm -hmm. jakoby najela na hodně seminářů o józe, uh, přímo dětskou jogu bych chtěla jako předcvičovat. A je to právě, že i ty děti, uh, ty ADHD děti, jsou tam různý uh, uklidňovací, nechoví cvičení, uh, pak různé meditace a tak. Takže to teda jakoby zkouším na svých dětech, já všechno, jo, co, co jakoby dávám do té praxe, tak vyzkouším na těch svých dětech. Tak to dětech. je super, že protože no. ty, už ty tvé děti jsou jakože problémový v tom chování, takže na nich to krásně můžeš zkusit, jestli se no. to bude fungovat i dál. Takže, takže to vyzkouším na těch mých dětech. A potom to teprve aplikuju na ty děti v podstatě zdraví a, a v pohodě a fakt se mi to osvědčil. Jo, takže i teďka jsem už do toho kroužku, který teď mám, tak jsem zařadila dechové cvičení, který jsem se naučila na té józe. A celkově se letos jako hodně budu vzdělávat i právě na téma ADHD mm -hmm. jsem byla na semináři teďka všechno teda musím online formou, protože se synchronizovat, čtyři děti, chod do domácnosti, půl uvazek práce a vzdělávání jde docela těžko, takže, takže fakt jako jedu online to, co, to, co jde. A uh, už je dobrý, že vlastně ta dcera je 13 letá, takže už je schopná třeba ty kluky pohlídat. A že na ně dohlídne a já si můžu ten, ten hodinový seminář v klidu prohlídnout. A takže, takže teďka mě to čeká takhle. Jinak vždycky se mě ptá spousta lidí, jak to zvládáš? Ano, ano, a to tady byl dotaz, to se na ty vaše dotazy dostaneme. Počkej, co to tady psala Zuzka... Když se podíváte s odstupem času, jak hodnotíte sebe s manželem? Čas, stres, radost, zkušenosti? Tak. No, právě to je to, jak to zvládáš a jak vás to poznamenalo? Tak, my vlastně s manželem jsme oba dva pěstouni, takže se jezdíme vzdělávat společně, jsme oba dva pěstouni našich přijatých dětí. A já bych řekla, že od té doby, co jezdíme právě na ty školení těch pěstounů, tak nás to jako hodně semklo, hodně nás to zblížilo. Máme i něco takového jako společného, máme čas sami pro sebe, jo, to... <laughs> Do, na těch setkáních? Na těch setkáních, jo. Že, a hlavně se tam potkáváme s lidmi, kteří jsou naladěni na stejný notě, že jo. E, jako, a jakou máš doprovádzající organizaci? My máme trialog z Brna. Aha, to neznám, to neznám. Vlastně ten školitel, který nás školil na přípravách, na těch prvních, Aha. tak je vlastně klíčovým pracovníkem mm -hmm. tady toho trialogu, takže jsme u mm něj -hmm. jakoby rovnou zůstali. Mm -hmm. A uh, oni mají úplně skvělý jakoby, uh, ty semináře, ty, ty školení, uh, mají to prožitkový, i vlastně jsme přes Pride, uh, jsme mm -hmm. byli školení jakoby, na tom prvním školení. A to je vlastně vždycky ten jeden den, kdy dáme děti na hlídání a my si třeba můžeme v jiném městě dojít na oběd. <laughs> jo? Sa samy, sami dva, sami dva, ja. romantika ve dvou, jako jo tak to je takový hodně vzácný, no. Uh, ale jinak bych řekla, že nás to fakt jako hodně zblížilo, že uh, i ten manžel pochopil, že, že, já třeba chodím na nechty, chodím ke kadeřnici, chodím Kdy, ke kosmetečce. Uh, to, to všechno musí být v harmonogramu. <laughs> A že prostě odcházím, protože já prostě potřebuju vypadnout. Já. Rozumím. Nemůžu, ano. nemůžu být. Já padle... daleko častěji, teda. Nemůžu být neustále v takovýmhle kolotoči, jo. A samozřejmě, i když přicházely ty děti, tak se odsouvaly kamarádky, ano. jo, že, že prostě jsem se věnovala jenom těm dětem. A teďka jsem řekla, ne, takhle to nemůžu prostě dělat, protože by mě z toho za chvilku hráblo. Takže teď si zajdu, vždycky když je manžel doma, ne, není v práci, mm -hmm. tak hlídá děti a já jo, si můžu zajít super. právě na tu kosmetiku, můžu mm -hmm. zajít s kámoškama na kafe, jo, a, a takovýhle. Nebo občas využiju babičku s dědou a, a pohlídají babička s dědou, abych si právě mohla takhle jako odfrknout, no. A... Dělám to stejně a doporučila bych to všem, protože ta psychohygiena, to je základ, Přesně základ, tak. aby jsme byli vyrovnaný a pak už na ty děti nebyly, že jo. No, no. Protože... Protože no, ty máš takovou <tým> klidnější povahu, podle mě, ale já prostě, jakmile se to na mě jako už nahrne, tak... Jo, sířím. No, tak to já taky. Já, já, si, já si říkám občas, že, že u nás to je jak, kdybychom byli všichni hluchí, protože já furtvu, jako jo. To ráda slyším. <laughs> jsem sam... Jaký jsi znamení astrologický? Uh, vodnář. Ty jsi vodnář, No tak ten je taky takový vzdušný, no, jasný. No. No. No, a svobodomyslný, že on jo. si to potřebuje dělat po svém no. No, a to je právě to, co já třeba pracuju z domu. Uh, mám volnou pracovní dobu, víceméně, a uh, dělám vlastně administrativu, takže to mám takovýto takový to jistotu, tu jistotu svoji. A pak uh, vlastně dělám ten, ten kroužek a ještě vyrábím svíčky a bydlička, a to je, to je takový, takový to, co mě. Já baví. mám pocit, že toho dělám hodně, ale teď si říkám, že <laughs> naprosto upé, jako. Mimo. A tohle je to, co mě baví, to, co mě jako. Ano. To je takový ten balzám pro tu moji duši, jo? Ano, že, ano. že vlastně si najdu tu chvilku, abych tohle to udělala. Teď jsem dokonce udělala první svůj kšeft, jako jo? že ano. jsem ty mejdla, ty svíčky udala, takže z toho jsem měla hroznou radost. Mám svoje první razítko, takže z toho další radost jako, úplně takový jako věci, které který můžou přijít někomu směšný, ale pro mě to byly jako velký kroky a <sík> jasný, jasný, jasný. A hlavně, že jsem to jako zvládla, že. Že jsem to dokázala, že jsem to dotáhla do konce. A vlastně tím, že já se takhle jako realizuju jinak, tak pak mám i tu energii jinou na ty děti. Ano, jo? Ano. že. Vlastně kluky dopoledne hodím do školky, že jo, a my dopoledne s tou holčičkou máme vlastně sami pro sebe, mm -hmm. takže takže se učíme básničky, písničky, hrajeme si spolu, jo, děláme různé kravinky No počkej, to... dopoledne teda s tou holčičkou, kdy, kdy pak máš ten poloviční úvazek? Uh, já dopoledne jsem na telefonu a jo. na mailech uh -huh. a večer potom tisknu, skenuju a dělám docházky a, a všechno. Jo, že to může. máš jako rozdělený v rámci celého dne tak nějak jako. Jo, jo, jo. A večer tak. vlastně, až si je uložím, tak klukům pustím pohádku, oni si lehnou a docela jsou jako v klidu. Oni jo. teda u toho si hrajou s plišákama mm -hmm. a tak podobně, mm -hmm. ale jsou v klidu, že, že já pak mám ten čas na tu práci a, a vlastně si dodělat to, co jsem za ten den jakoby nestihla. Mm. No, a... a to ještě vlastně Peťa bydlí v Brtnici a jezdíš do její hlavy že do té školky. Že to je jo. nějakých 20 kiláků nebo kolik. No, no, no. Táma zpátky. No, a pak je to svět. zpátky. Táma zpátky no. Ano, ano. No. Já to mám to stejné okřížky třebič, ale to tak zhruba asi no, plus minus stejně. No. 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 A takže takže funguju s diářem, funguju s kalendářem, všechno musím synchronizovat, protože mm. uh, samozřejmě já ty věci neudržím v hlavě. Protože těch věcí je strašně ano. moc, takže já to všechno si zapisuju, abych věděla i třeba to, že teďka v sobotu jdeme jako rodina na oběd, tak jsem si to musela napsat do kalendáře, abych si tam nedomluvila něco jiného. Že jo? Ano, to dělám úplně stejně. No, no. takže že proč to si zanášet hlavu nesmyslama, že jo, to můžeš dát to a já to mám všechno v telefonu, Google kalendář, to do, to všechno to tam dělám. Jo, tak mám, já mám papírové. Papírové ještě. Jo, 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 já, já všechno mám a a to, takže, takže já vlastně funguji s tímhle týmem a my máme ten den, jakoby v podstatě všechny dny stejný, mm -hmm, že jo? Kluky mm -hmm. hodíme do školky, pak, pak teda jedeme domů, vaříme, mezi tím odbíhám k té práci, do toho si teda něco pohrajeme, něco se učíme a tak. Pak jedeme zase pro ty kluky, pak přijedou kluci ze školky, že jo, tak my si tady něco uděláme, nějakou tu logopedii, nebo si zahrajeme nějakou hru, nebo prostě jim nechám jen tak volný poledne, ať jo. Ano. si jdou hrát, vyšlu je všechny tři, aby si, aby si šli hrát společně. Ano. A, a pak mám právě čas si třeba přečíst u kafe knížku, aspoň kousek, uh, ono teda většinou všichni chodí a něco potřebujou, ano. že jo, takže to je takový přetrhávání čtení. Ale ale dá se to. A, no a pak, že jo, večeře koupat. A my chodíme pravidelně ve stejnou dobu. Mm -hmm. e, mm -hmm. jo Všechno máme jakoby stejný. E, a aby... jsem vám to narušila. Ne, ne nenarušila. Ne. Já jsem si je uložila, e, malá usnula, a kluci koukají na pohádku a hlídá mm -hmm. pája, takže Takže je dobrý. Ale. Máš to všechny, všechny ty dny máme stejný, no ale než si to sedlo, že jo, tak to chvilku trvalo, jako Jasně. chvilku jsme tápali, než jsem si najela na ten kalendář od mm -hmm. uh, proces, tak uh, taky jsem prostě na spoustu věcí zapomněla, nebo jsem něc, někomu něco slíbila, a pak jsem to nedodržela, protože jsem to prostě zapomněla, že jo. A teďka si opravdu fakt všechno píšu a, mm -hmm. a mám klid, mm -hmm. nemusím to držet v hlavě, nemusím, nemusím vůbec uh, nic, uh, jako řešit, protože mrknu do diáře, ano, ten den mám čas, jo. Všechno si plánuju, jo, já mm -hmm. nemůžu prostě ráno přijít a říct tak, a teďka budu dělat tohle. Ne, protože já jo. už to mám nějak naplánovaný. Uh, teď třeba s kamarádkou plánujeme, co budeme dělat v uh, vojárních prázdninách, tak si sedneme a zase já to potřebuji naplánovat no. přes některý den, v kolik hodin kam pojedeme no a co budeme dělat. Jo. No Protože jinak uh, se to fakt nedá, když už je těch dětí tolik, tak uh, no, no. Je, to, je to potřeba. No. A i takový jako specifický, že ještě prostě furt tam asi je nějaká, já nevím, že řešíš tam něco, ne, nějaký kontroly, psychiatr, Přesně psycholog, tak, něco jo? No. a to musíš mít dopředu prostě všechno no, no. naplánovaný. A, jo. Že jo, pak ještě plánuju podle, doktory to si plánuju podle toho, jak to, ono většinou se není moc jako co vybírat, mm -hmm. jo, protože psychiatr ten má čas opravdu jenom jednou za tři měsíce a tam, když třeba se zruší ta kontrola, tak tam už je pak problém. Ale uh, jsou věci, které se dají odsunout, a jsou věci, které se odsunout nedají. Hmm. A pak ještě, že jo, ty kamarádky a, a tady tyhle ty věci zase plánuju převážně, když je manžel doma, jo. takže podle jeho směn, jako jo. Takže, jo, jo. takže to je všechno potřeba tak nějak jako. Hustý, jsi hustá. <laughs> Prosím tě, co jsme nezmínili, tak všechny ty vaše přijaté děti jsou romského původu mají většinou poloromský, poloromský. že, že uh -huh. jeden z rodičů uh -huh. a uh... narazili jste na nějaké jako předsudky? když vás vidí, jak jdete, ty děti jsou tmavší pleti, nějaké jako narážky, jak je třeba přijala rodina, nebyl tam jako skrz, minimálně skrze tady to třeba nějaký problém, to mě zajímalo. No my, když jsme našim mým rodičům, tak když jsme oznamovali, že teda jako do ty pěstounky jdeme, tak si úplně pamatuju, jak náš děda říkal, chraň vás, pán Bůh, jestli mi domů dotáhnete cigána. <laughs> No a my jsme teda mu jako říkali, že to jako klidně být může, jo. A samik ten má teda jako hodně ty rysy, takový jako romský. A uh... No, ale on si dědu omotal okolo prstu mm -hmm. během chvilky, jo. Mm -hmm. to, to byly nerozlučná dvojka. Spolu děda mu vyřezal kladívko, vyřezal mu různý nářadíčka, spolu makali na, na zahradě a, a děda ho dost často i hlídal a tak, takže. Tam jako ty předsudky pak už šly stranou a, a děda zjistil, že i když je teda cigán, jak on řekl, tak že vlastně je to prima kluk, že jo? je to malý dítě, který malý si dítě. zaslouží prostě lásku. tu lásku a tu rodinu a, a mm -hmm. to. No a pak když přišel vlastně ten druhý, tak to bylo miminko, že jo? takže ten byl obletovaný ze všech stran No a teď u té holčičky, tak to je naše princezna, že jo, takže tam, tam jako, to už naši byli zvyklí, takže jo. <laughs> to už bylo jako v pohodě. No, no a celkově třeba ta školka, nebo když, no. nevím, nějaký známý nebo tak, vidíte nějaký pohledy divný, jako že ty děti nepasují k vám, nebo něco takového, ne? To bylo ze začátku, ze začátku když částku. jsme si mm -hmm. přivedli vlastně toho staršího, tak my jsme jeli, my jsme jeli do city parku a <laughs> To, to byly strašné ty pohledy, jak si hmm. nás ty lidi prohlíželi, hmm. jo. plešatý, plešatej, že jo, dcera blondýna, já tmavou vlasa a kluk černej. <laughs> takže, takže ty pohledy jako stály za to. Ale jakože by nám někdo přímo řekl, jako ptali se nás, proč jsme si teda vybrali romský děti, ale jako ty romský děti jako nepotřebujou pomoc, ty jako mm -hmm. můžou vyrůstat mm -hmm. v tom dětském domově, mm -hmm. jako jo. Prostě tamto tam to jako jsme s, jako většinou o tom mluvili, jo. Mm -hmm. Ale nikdy, nikdy jsem se nesetkala s tím, že by nás někdo jako odsoudil nebo přímo nám řekl, jo. že jako jsme divní, že máme cigány a podobně. Mm. Jediný s čím jsme tak jako pracovali, tak to bylo vlastně dcera tak ve škole uh, se jí posmíval jeden spolužák, že má bráchu cigána. A ona mu řekla, že její brácha je normální, na rozdíl od něj. A od té doby měla klid. Hezký. Od té doby měla klid a, a nikdo prostě se tam jako už do ní nenavážel. A fakt jako v pohodě, no. Akorát teďka vlastně u toho staršího, tak ve školce, tak uh, jednak která má braille, že jo, jednak je teda opožděný, a k tomu teda ještě jako romský, že jo. A paní učitelka uh, mi tenkrát řekla, že je samý kýnej a že tu ty děti vidějí. Mm -hmm. Jo. An no to bylo v té školce tady v Brtnici, to bylo kde byl ten odstrkávaný tam to tak, no. Jo, takže takže uh, to bylo takový asi jediný... To, že je jiný, tak víme všichni, že jo, A, ale prostě paní učitelka to tak nějak jako... Mu moc nepomohla, jako no. aby se necítil být jiný, Přesně že? Přesně tak, no. Mm -hmm. Takže to bylo takový asi jediný, ale jinak ne. A ty jinak... jsi vlastně říkala, co jsme se ještě bavili před vysíláním, že teď v té speciální školce, že vlastně tam jich je víc, ne? Ano. Romskýho, takže tam jakoby on krásně jakoby zapadl. Přesně tak. Jednak Oba tam jsou vlastně, ruský děti, jednak tam jsou děti s nějakým postižením, mm -hmm. že jo, takže on tam jakoby zapadá, našel mm -hmm. si tam i kamarády, jo, že, že vlastně se tam cítí mm -hmm. trošičku mezi svejma v podstatě, jo. Hmm. Jak bys teda zhodnotila inkluzi, že jo? Inkluze, víme, prostě snaha ty děti všechny teda dávat do toho běžného vzdělávání. Myslíš si, že za každých. Okolnosti, Je to správně? Já si myslím, že ne, protože <coughs> uh, si myslím, že to školství na to není vůbec připravené, <coughs> že uh, neumí s těma dětma pracovat. <coughs> uh, my třeba dcera je dysortografik dis, uh, dis, uh, dis, a dyslektik. je vlastně biologická dcera, Pavlíka. Moje <coughs> je moje bio, biologická, <coughs> přesně tak. A celý první stupeň jsme bojovali s tím, že jí neuznávali vlastně úlevy, které ona měla z pedagogický poradny. Až teďka na druhém stupni vlastně jí teprve začaly ulevovat v češtině, v angličtině, v němčině. Jo, protože ona vlastně disortografie je to, že je to porucha pravopisu. Ona vynechává písmenka, dělá přesmyky písmenek, uh, diakritiku ne, nepoužívá v podstatě, jo, že, že to úplně vynechává a měla mít kratší diktáty, měla mít kratší opisy a to i až teďka na tom druhém stupni teprve jakoby ulevili a ty výsledky jsou taky vidět. A hlavně já po tom kurzu toho asistenta pedagoga, tak jsem říkala, že vlastně jí každý cinknutí, jo štěbetání a kde co taky furt rozrušovalo. A já jsem říkala, jestli ona tam prostě nemá poruchu pozornosti bez té hyperaktivity. Tak jsme to konzultovali na neurologii a tam neurolog řekl, že ano, že tam porucha pozornosti je. Vyšlo jí to i vlastně na tom vyšetření EEG nebo nějaký takový. A že by bylo vhodné nasadit jako medikaci. Takže jsme nasadili medikaci, kterou jsme nasazovali loni, takže letos vlastně, ke konci roku to bylo, takže letos vlastně uh, to bere jakoby už uh, delší dobu, že jo. A na výsledky, tu pozornost. Na tu pozornost. Na tu pozornost. A ty výsledky se dostavily, protože ona si zlepšila všechny předměty o jeden stupeň. Mm -hmm. jo? A co to, je, co to je za, můžeme to říct, za ty prášky, jak se jmenují? A uh, jo tak to A já nevím to, jak si. Se... A ma, jsou stejný jako má ten tvůj klučina na to ne. ADHD iny iny. Jiný. Aha. Iny. každý jiný. Každý jiný. Aha, aha, Jo, aha. takže to. Takže si myslím, že oni s těma dětma jako vůbec neumějí pracovat, jo. neumějí pracovat mm -hmm. s tím, co jim tam ta pedagogická poradna jako píše. Jo. Jo. Ano, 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 ano. Uh, Na se tam objeví to jiné uh, dítě v rámci té inkluze a oni vlastně vůbec neví, co s ním, že jo? A většinou tak. nastávají problém, že oni ho právě jako z toho kolektivu. Jo, a to to se. A, a to jako. To dcera má zachovaný dítě. intelekt, že jo. Mm -hmm. uh, neví, jak by pracovali s dítětem, mm -hmm. který musí mít individuální plán mm -hmm. a, mm -hmm. a mm -hmm. že jo ty vzdělávací nároky mm -hmm. bude mít mnohem nižší, než ty spolužáci. Mm -hmm samozřejmě když bude mít velký úlevy oproti spolužákům tak ty spolužáci na něj budou koukat divně mm -hmm. že, jo? že mm -hmm. on třeba nemusí tohle dělat a oni to dělat musí anu, anu. jo jako, už to záleží pak na tom učiteli anu. a té asistence anu. jaký to klima v té třídě jako nastaví anu. Anu. Jo, pokud to bude učitelka opravdu která s tím neumí jako pracovat tak to dítě tam bude chudák Jo, takže hodně to do to toho promýšlet. No. no jednak škola, vybrat školu a pak, pak fakt si to musí sednout i s tou učitelkou, po asistentkou a no. jako zajímat se, starat se. My to taky řešíme s naším klukem, jo, tu školu hodně a hodně mi tam pomáhá jako fakt komunikace s tou asistentkou. V podstatě každý den probíráme nějaké pokroky, jo, co mu nešlo a furt se snažíme, jo, jako já se snažím radit třeba, co nám doma funguje, jo, třeba ta důslednost jo, a tak. No, no. Jo, že některé věci třeba člověka fakt jako nenapadnou, že to dítě opravdu potřebuje nějaký ten režim, jo, tu důslednost, nenechat se opít rohlíkem, že přesně náš kluk mně se chce čurat, mně se chce pít a už prostě odbíhá jakoby od těch povinností. No takže je to, není to vůbec jednoduchý, není to vůbec jednoduchý s těmito jakoby, že jinými dětmi a uh, musíme za nima pořád stát, mně přijde, jo, já to vidím jako v jednom našem klukovi, ty máš čtyři kousky rovnou, že jo, i ta dcerka vlastně má učit jakože ty problémy, že jo, toho uh, učení, takže to nemáš no. asi vůbec jednoduchý, no. No, pěkný, pěkný příběh tvůj teda, Peti. Hele, dostaneme se tady na ty dotazy, ať tě tady tolik nezdržuju. Tak, tady asi přečtu nejdřív komentář. ty nevím, jestli se znáte. Peti, skvělé dechové cvičení yoga. Tohle se nám teď hodí určitě, dej vědět, až to tady bude. Znáte se? Jo, jo Renča, jo, jo, jo. jasný, Renču, zdravím. A píše tedy Pavla: Připojí se i, k, i bych přivítala online seminář od paní Pěstonky školení na jogu, cvičení, co pomůže na sklidnění dětí. No, to by mě jaký zajímalo, tak určitě o tom popřemýšlej. Tak. Jo, určitě ten rozhovor je normálně nahráván, takže záznam bude na YouTube, Facebooku a na stránkách spojení srdcem, takže se pak můžete podívat zpětně. Co puberta? Máme 13 let, je u nás 10 let, je super, ale ta puberta odříkání malé děti jsou super, co dál, jak to vidíte, dál bude to těžké, mám čtyři děti práci. Jo, s tou pubertou my teďka bojujeme u dcery, že jo, jako, nebo bojujeme, no? je to, je to prostě už trošku o něčem jiným, a tam uvidíme jak to bude tam zase budeme muset prostě operativně řešit a reagovat na ty potřeby, které budou aktuální. Hmm. Jo, protože přece jenom u toho staršího ty myšlenkové pochody nebudou tak vepředu jako to vyspívání, že jo. Takže tam uvidíme, jak to, jak to vůbec bude. No. Bude to určitě náročný, protože že jo, už jsem si říkala, teďka půjde do školy, tak to bude velká změna, tak to bude náročnější. Pak půjdou ty dva malí do školy, že jo, tak to bude úplně jako hustá jízda a do toho půjdou do puberty. No. Takže, to bude takže úplně hustá jízda. To, to, bude úplně nejhustější. No, prostě musíme žít tady a teď, že jo. No. Teď se soustředíš, aby se to stabilizovala tak, jak to je, a prostě pak to hold, prostě co bude přicházet, bude se muset řešit. Přesný. Jednoduchý to nebude, ale my to zvládneme, to je jasný. Jo, to jsme říkali, jak to hodnotíš odstupem času, jak proběhlo papírové řízení, jak dlouho trvá. To si myslím, že jsme zmínili, že poprvé zbyla dva roky, že jo, a no. potom jo, jako druhožadatele rok směla nějaký zkrácený uh -huh. proces, že jo. Teda klobouk dolů, že máte třetí dítě ze strany úřadu, když kluci jsou svý. No, tak možná právě ten úřad lehce jako by vyčkával, že? No, no. u té holčičky. Že možná, kdybyste to sami nepopohnali, tak uh, ví, jak dlouho byste čekali. No, a to se ptám každého hosta. Teď mě napadá otázka o sudovosti, protože ty jsi říkala, že vlastně jsi viděla tam tu hlášku, že teda holčička, že u přechodné písmovky a toto. Uh, Věříš, že ty děti jsou nám nějak jako osudem předurčeny, anebo je to prostě jako, že náhoda? No, jak to vnímáš? Uh... Tak jako tím, že vlastně dcera má tu poruchu té pozornosti, tak jsem si říkala, že vlastně tam už jsem něco zvládla. Takže jako zvládnu i ty, i ty kluky, i jakoby ty jejich těžkosti. A ta holčička teda vypadá, že to ADHD bude mít taky. Takže vlastně už s tím mám zkušenost, tak ji zvládnu taky. Ale každopádně my vlastně jsme jakoby po sobě narozený. Můj manžel je v prosinci, dcera je v lednu, já v únoru, uh, nejstarší syn je v březnu, malej je v dubnu a já jsem říkala, holčička, která k nám přijde, tak musí být v květnu. Jo, protože prostě, aby zachovala tu posloupnost. A ona je květnová. <laughs> <laughs> tak máme odpověď na otázku. <laughs> to nevymyslíš prostě. <laughs> ne. No, a cítila se když si četla tu hlášku o té holčičce, že jo, to je ona. S vlastně oni ještě nic neveděla. To byla ne. nějaká jenom obecná, máme tady dítě jo, a ještě nemáme s jiným jménem a, jo. a to. A já jsem si jo, v přechodce to bude takový jako na dlouho a to, a, a přece jenom dvou a půl letá, jako už je velká, já říkám, ale prostě to je ona. Jo, to, co ta, tě tam jako jo. táhlo, napsat jo, a já říkám, říkám to. to je ona na tu, na tu čekáme, jako jo. To je husty. To je hustý. Takhle jsme to měli u našeho kluka, přesně. No. Taky byl u přechodný pěstonky a hned jsem viděla, že to je on. Projela mě husina, jak jsem si volala s tou přechodnou pěstonkou a viděla jsem prostě, že to je on. No. Kousání tušek jsme vyřešili, že koupili obou strany. To jsme asi řešili nějaký téma kousání tušek, možná to už ani nevím. Jo, a tady teda psali tak nějak, že zdraví, a tady byl otaz, a co biologické a rodiče si pomáhají? A možná ještě, že jo, vy máte vlastně dvojí, ty dva kluci mají stejnou maminku, ano. a pak ještě ta holčička jinou, tak jako je tam nějaký jako pravidelný setkávání, že to taky jako je docela náročný časově, pokud to tam třeba je. Jo, u kluků s maminkou jsme v kontaktu, tam vlastně komunikujeme přímo spolu, ne nekomunikujeme přes doprovázející organizaci a klíčového pracovníka. Maminka si píše pravidelně každý měsíc o informace o klucích, chce fotky. Mývali jsme i osobní setkání na, na půdě doprovodky a za asistence vlastně našeho klíčového pracovníka. Ale na poslední schůzku maminka přišla trošku v rauši, s tím, že po půl hodině chtěla kontakt ukončit, a do toho se mi kluci začali počurávat. Byli takový jako rozhozený, neustále chodili a ujistovali se, jestli je mám ráda, jestli je miluju a, a jestli tady zůstanou a byli úplně rozhozený. No a my to vždycky jako všechno potom probíráme, mluvíme o tom. Oni ví, že prostě tohle to je jako... Uh, oni ji neříkají maminka, oni ji říkají jménem, protože maminka jsem já a ona mm. je paní, takže mm. jsme ji pojmenovali jménem. A je to ta, co je nosila v bříšku, jo. Mm. No a takhle jsme to vlastně po tom kontaktu taky řešili a... Kluci si potom jako hráli a najednou ten starší říká, já jsem, jméno teda maminky, a já tě sežeru a budu tě mít v bříšku. Oni hmm. si normálně mysleli, že je sežrala a že prostě měla tak v tom bříšku a báli se, že když tam půjdou, takže je znova sežere a zase je bude mít v bříšku. Takže my jsme se vlastně pak jakoby přes tu jejich hru dostali k tomu, proč vlastně oni byli v takovém stresu. Takže... to ti vůbec nenapadne, že takhle to si to můžou vyvodit, že jo? vůbec. A tak teďka jsme se s maminkou dohodli, jedna, která Denisek jak nastupoval do školky, tak jsme utnuli jakoby ty kontakty, i po co tak jako na to špatně reagovali. A řekli jsme, že zkusíme videohovor. Tak jsme měli minulý měsíc, vlastně v lednu, tak jsme měli první videohovor. Kluci byli úplně v pohodě, bez problémů, mluvili s ní, říkali jí, co dostali od Ježíška, ukazovali jí hračky, jo, a hodně si s ní jako povídali, vydrželi 15 minut, jo, což jako na ně je fakt docela velký výkon. Uh, maminka byla spokojená, byla nadšená, uh, Teď máme domluvený další videohovor, takže uvidíme, jestli to maminka dodrží nebo nedodrží. No a, ale s maminkou vycházíme úplně v pohodě. My máme vlastně oba dva kluky přejmenovaný, jsou vlastně naším příjmením. A to jsme s maminkou vyřídili na, normálně na magistrátu, že vlastně nám k tomu dala souhlas. Takže vlastně kluci jsou jakoby šváchovi. Takže ona je ráda, že vlastně o ně je pečováno. Přesně tak. Ona to i několikrát právě. řekla, že, že je ráda, že jsou kluci uh -huh. u nás. Sama se teda představuje jako teta, jo? Že, uh -huh. že jim uh -huh. necpe, že je maminka nebo něco uh -huh. takového. představuje se jako teta a že je vždycky jako ráda uvidí a tak. Uh -huh. Uh -huh žádný slibování, že, že si je vezme, nebo nebo něco podobného to vůbec, jako u ní mm -hmm. to ani nehrozí, mm. A, takže tam jako fungujeme úplně v pohodě. Co se týče té tý holčičky, tak ještě možná by bylo dobré, že vlastně ani kluci, ani ta holčička nemají zapsanýho otce, otce v rodným listě, zeptat, no. mm. takže vlastně ta komunikace tam je jenom s tou biologickou matkou, z té strany té holčičky, tak tam se vůbec jako maminka nezajímá, ani, ani se jako neviděli, ani co, byli v tý, co byla v té přechodné pěstunce, tak ani tam ji nenavštívila. A Vlastně ani teďka. Teďka akorát jediný co, tak paní z Ospodů, která má ještě jako malou na starosti, tak byla taková dost akční a vyhledala babičku, matku matky mm -hmm. a v podstatě jí nějak přiměla k tomu, aby napsala jako dopis. Jo, takže mm. vlastně malý přišel dopis, který jsme jí teda vůbec neukázali. Protože, hmm, brzo, ještě ne. no, jednak je to brzo, jednak ona se teprve teďka začíná orientovat, že jo, mám ségry, takže to vlastně. jsou tety, že, že tam jsou holky, že tam jsou strejdové, babička, děda, jo, a tohle. Hmm. Tak ona se teprve v tom všem začíná orientovat a do toho jí říkat, že teda jí píše nějaká babička. A to ti to vysvětlovat všechno. Jo, a, a která a, jo. a to... Hmm. My mluvíme o tom, že jsem jí nenosila já v bříšku, že jí ji nosila jako jiná maminka v bříšku a to, ale prostě. Ona teďka taky řeší, že jo, kluci jsou oba dva šváchovi, ona má jiný příjmení. Takže mm -hmm. to teď furt řeší, jo, jestli, jestli taky je šváchová. Už těch jako, třech letech tohle to uvědomuje. Jo, no, Aha. Protože, Aha. protože kluci říkají, a my jsme šváchovi, a, a mamka je taky šváchová, a tačka je taky švácha, mm -hmm. a Pavlinka je taky šváchová, a ty seš prostě jinak, že jo. Jo, takhle. Hm, jo, jasně. takže oni, oni se s tím potřebovali taky, že jo, jo. nějak jako smířit, Že ona mm. je jiná, nebo má jiný jo. příjmení a tak. Takže tam jako si myslím, že, že to budeme s tím trošku bojovat. No, protože... A je to a je to možný, si myslíš, že potom, aby převzala vaše jméno, nebo si myslíš, že to uh, tam nebude. Musíme. S maminkou se asi jako nedomluvíme, si mm. myslím. Uh, protože to je taková jako slibotechna, že mm. jako si s ní asi domluvíme schůzku a ona na ní nepřijde. To, mm. to by bylo takový mm. jako reálný ale spíš jedině požádat o soud, na soud mm -hmm. vlastně o změnu mm -hmm. příjmení. Ale tam to musí být hodně dobře jako vymyšlený, napsaný, aby to vůbec svolil soud, protože tam vlastně oni to vnímají jako narušení identity dítěte. Jasne. Jo, že, že vlastně tím mu vezmeš, vezmeš to příjmení a tu jeho no. identitu. Ale teď je otázkou, jak ona se bude cítit, když bude jediná, jediná která jedinéno. bude mít jediné. Co je větší zlo, že jo? Přesně Což tak, si myslím, že no. v tomto případě se bude cítit jiná, když ona jediná nebude to o, příjmení mít. No. Hmm. Takže, takže takhle máme biologický... Rodiči. Ale nějak vám do toho nezasahují? Ne, vůbec, Takže vůbec. Naopak, maminka kluků, tak ta kdykoliv jsme cokoliv potřebovali, tak nebyl problém se s ní domluvit a dala nám souhlas. A my teda máme rozšířený práva pěstou jak u kluků, tak i u holčiny. A vlastně nemusíme se. Jako Takže vytále, už to máte v tom rozhodnutí máme soudním, to, už jste ano. to tam chtěli mít, my ano. taky vlastně, což je super, no. že jo, nemusíte kvůli každý blbosti prostě přesně s tím no. rodičem. Když jste si řekli, že je potřeba medikace? Kdy byl ten moment u toho samíka? Uh, bylo to tehdy, kdy, kdy si fakt jako uh, každý den uh, pravidelně ublížoval, vstekal se mm -hmm. a fakt to bylo už nezvladatelný. Jo, prostě, uh, když jsem to říkala té psychiatričce, ona se mě ptala, jestli chceme medikaci. Já jsem se jí ptala, jestli. Uh, opravdu potom to bude jako znatelný, mm -hmm. že, že mm -hmm. prostě se nemůžu dívat na to, jak on si ubližuje, jak mm -hmm. je prostě každý den jakoby ve stresu, že, jo? Mm -hmm. že to je hrozný. A hlavně jsme potřebovali, aby se trošku uklidnil, aby jsme mohli dál pracovat a dál jo. se rozvíjet. Mm -hmm. Jo, Takhle to prostě nešlo, protože on hnedka u všeho měl nervy a, a mm -hmm. byl zlej a byl vošklivý, A byl vošklivý i vůči mně, mm -hmm. vůči Pavlínce, to bylo úplně hrozný. Mm -hmm. Tam měla věčně dokousaný ruce, mm -hmm. nohy, všechno mm -hmm. prostě, to bylo, to bylo fakt strašný. Mm -hmm. A tam jsme říkali, že to teda asi bez medikace fakt jako nezvládnem. Takže vlastně s psychiatričkou jsme to řešili, že ona právě říkala, že něco na to uklidnění teď, tak on vlastně bral ty léky a teď už nám šel do těch afektů znova. Jo mm -hmm. Začal být zlej vůči bráchovi. Teď... Už s těma lékama? Už s těma Ako, lékama. A už, a už je měl třeba jak dlouho nasazený? Že se je... říká, že nějak třeba trvá, než to jako naje. Jo, ne? ale on už užíval tu medikaci tak dva roky, jo, dva roky jo. Aha. měl určitě. Aha. Jo, takže uh, užíval tu medikaci a teďka už to prostě jako nefungovalo, že jo? On mm -hmm. vyrostl, mm -hmm. uh, samozřejmě uh, ta medikace je taky, že jo, slábné. Mm -hmm. Ty účinky, že Jak učinky, se na to, to tělo zvykne vlastně? Přesně tak. No a on nám šel znova do afektu, zase mm -hmm. šel do regrese, mm -hmm. prostě a to bylo, to bylo zase období jako. Takže jsem to řešila s tou psychiatričkou a psychiatrička mu teďka vyměnila medikaci, a zase je klid. Jo? Je takový soustředěnější, klidnější, uh, i takový jako vstřícnější. Mm -hmm. Teď se i jako začal uh, citově jako, uh, víc projevovat, že vlastně uh, říká, že, že má toho bráchu rád a že nás má rád. Jo? Mm -hmm. že, že vlastně mm -hmm. předtím byl takový jako uzavřenější i v tomhle, mm -hmm. když měl ty afekty, a, mm -hmm. a to, že jo, tak uh, prostě jsme už to řešili. Zase s tou psychiatričkou. No. Mm -hmm. U toho mladšího syna tam právě on do těch afektů nejde. On se mm -hmm. třeba vsteká, ale tak nějak bych řekla, že to je i to období toho vzdoru, že jo, mm -hmm. a tak. Takže se snaží jako prosazovat, mm -hmm. zkouší si něco občas vykřičet, mm -hmm. vyhřvat, mm -hmm. že jo, ale není to nic jako drastického, co by se nedalo zvládnout. U něj to bylo fakt nezvladatelné. Tam jo, prostě jo, jo. člověk nevěděl, co, co udělá, nebo jestli si někde rozrazí hlavu. Teď my mm -hmm. jsme byli několikrát na pohotovosti, protože on prostě zbrkle uh, někde něco. A, a nohu si zlomil, a, mm -hmm. a většině někde něco pohmožděného, a, a tak. Mm -hmm. Takže to už bylo fakt jako životu nebezpečný, Tak proto jsme se rozhodli pro tu medikaci. No. Já si myslím, že jsme tady ty otázky zodpověděli. Mě je ještě jenom zajímá, jaká poslední otázka. Jo, ještě tady. čka mě vždy zajímal rozdíl mezi adopcí a pěstounskou péčí. Tak to si myslím, že už tady rozebírat nebudeme. O, ve zkratce adopce to dítě je v podstatě napsané v matrice, že, že, je vaše, že jo, pěstounská péče, pořád jako jsou ty biologické rodiče známí a my jsme jenom jakoby pečovatelé v podstatě a je možný pořád, zde je jakoby možný návrat, kdyby ta rodina se dala dokupy a tak dále. A dostáváme za to nějaké vlastně, příplatky, za to, že vlastně o to dítě pečeme. To tak jako ve zkratce, ale to si myslím, že si určitě můžete dohledat. Peťa je člověček s obrovským srdcem, svým dětem dává vše, co potřebují a já jsem vděčná, že ji znám osobně. No to je krása. A, to je děkuju. Krása. To si myslím taky. Úžasný. Děkujeme, jste skvělá, obdivuji hezký večer Zuzka. A poslední komentář. Děkuji za odpověď. Máme už si na podezření ADHD a mírný náznak Aspergera. A jak něco nedovolíme, má jít spát a tudíž si nemůže hrát. Má záchvaty v steku a musí do všeho mlátit. A já si připadám, jako kdybych selhala nenechá pak na sebe sáhnout a neřekne, co se děje. To zažíváme i u našeho chlapečka, pistonc, co máme v pistonce, má citovou deprivaci. Myslím si, že ADHD úplně jakože nemá, ale dost podobný projevy. A on zase byl zvyklý, čtyři roky byl u hodně nefunkční rodiny, pak u přechodné pistonky, pak u nás, vlastně až od pěti let. On je, je, je zvyklý zase si všechno řídit sám. On v té rodině mělo velmi špatný podmínky, kdy v podstatě mu šlo o život. A on si prostě je zvyklý si to všechno řídit takhle prostě v tomhle módu on jede. A jakmile prostě my se snažíme něco řídit, tak on má s tím obrovský problém. Ale je to lepší a lepší a my jsme je my jsme důslední, vysvětlujeme mu, že my jsme ty rodiče a my to tady jakoby řídíme a on se, jakoby už bych řekla, máme ho přes dva roky, už si na to hodně zvykl a vlastně já úplně v něm cítím tu změnu, že on je za to rád, On vlastně, že jo, to dítě v tom módu, já musím přežít a já si to všechno prostě by tady jako budu šéfovat. Tu, to není vlastně pro to dítě úplně přirozený, že jo. Uh, jo v tom smyslu, že ne, jako, že jo, proč by mělo pětiletý dítě řídit jako život, že jo, prostě od toho není to tady dítě, aby si hrálo, že jo, a my jsme ty, ty rodiče, který tady máme dbát na tu bezpečnost a, a nějaký vedení. Takže to si myslím, že asi uh, prostě všechny ty pestonské děti s tím jako naráží, možná jestli ještě s tím, uh, jestli tam brnklo to ADHD, Mírný náznak Aspergera u vás, jak to je? Uh, no, um, u nás byl vlastně ten autismus jako takovej úplně vyloučený uh, s tím, že ty záchvaty steku a to, to je prostě u toho ADHD, to, to tak je, no. Že vlastně ty děti, uh, zkuste, zkuste fakt ten denní režim, jo, dají se koupit na megaknihách právě ty kartičky. A on, když to uvidí vizuálně, že teďka si mohl hrát a teďka už je ten čas, kdy se bude prostě třeba večeřet a, a zachovávat mu ten režim, ten je důležitý. Opravdu zachovávat pořád každý den stejný, aby on věděl, co přijde, co bude následovat a jak to, jak to teďka vlastně bude, jo? protože on je v takovém chaosu, že jo, najednou vy mu řeknete, teďka už jdeme spát, ale on si teď chtěl hrát a proč to má teďka jako opouštět a, a jít jako spát, jo. Takhle, když to bude mít vizuálně, tak určitě to bude pro něj snažší a jednodušší a líp se v tom bude orientovat. Hmm, hmm, hmm. My u toho našeho kluka to nemáme vizuálně, ale všechno to s ním probíráme jo, vezvědávám ho ze školy, protože už je prvňáček, teď přijdeme domů, chvilku si budeš hrát na zahradě, potom budeme dělat úkoly. A takhle každý den mu prostě pořád ten program, aby on věděl. My jsme takový docela, že i jezdíme různě na dovolené, jsme takový jako rozlitaný, ale my mu to vždycky všechno říkáme dopředu, aby jakoby furt věděl, co, jak bude, takže ať jsme taková rodina hodně, jak bych to řekla? No prostě taková dovolenková, máme obytňáky, zdíme různě to. Tak pořád ten režim i v tom, že jsme v obytňáku furt, tam jakoby dáváme a furt to dopředu všechno jakoby mu říkáme, aby se cítil vlastně v bezpečí, v tom, že co bude jakoby následovat, a nebyl v tom chaos. Přesně tak, protože my třeba jsme byli i že jo, na týdenní dovolený, uh, to je velká změna tady pro ty děti, uh, ale měli zachovaný. Taky říkáme, co bude, ale říkáme to až ten den, protože mm -hmm. tím, že vlastně ten starší je jakoby mentálně postižený, tak on nedokáže jako zpracovat to, že to bude zítra. On to chce teď, hned. Jo. On mm -hmm. chce teďka jít do té vody, on chce teďka jet vláčkem. Takže teďka... kdybyste řekli, zítra se budeme vykopat, tak on už to chce prostě. Jo, hned, jo. Mm -hmm. A to už by s ním prostě bylo k nevydržení. Jo. Jo, to jo, samý jo. teďka máme naplánovanou dovolenou, ale my mu to nemůžeme říct, že v létě mm -hmm. pojedeme na dovolenou pro ně je to abstraktní pojem. Mm, jako, mm. jo. Takže, takže, prostě zatím mlčíme a řekneme mu to chvilku před tím, než na tu dovolenou vůbec pojedeme. A to samé třeba byli jsme v solní jeskyni s kamarádkou, takže jsem mu večer řekla, že ráno, až se vyspinká, tak pojedeme do solní jeskyně. Jo, on už tam byl, tak už věděl, co to je. A bylo to v klidu. Kdybych mu to řekla den předtím ráno, tak nebudu celý den poslouchat nic jiného, kdy už pojedeme. Jo? Mm -hmm. uh, to, je, to je právě to narušení toho, toho mm -hmm. režimu, toho, to, co on má zvizualizovaný, tak mu to najednou něčím naruším a on už to není schopný tam nějak zařadit a přiřadit. No. Jo, tohle si bych řekla hodně individuální. Ten náš kluk si myslím, že má tak jako průměrnou inteligenci. Je schopný to jako do jako zpracovává dopředu tyhle ty věci, takže tam mu to můžeme i říkat dopředu, kromě rodičů návštěvy. Jo? jo. Tam musíme být taky opatrní, protože jakmile to řekneme, to jsme dřív dělali, jakože jsme to řekli třeba týden dopředu, že jsme si mysleli, aby on si to jakoby zpracoval, tak ale to jeho zpracovávání bylo fakt náročné a hlavně to bylo ve školce, ve škole a prostě on byl celý ten úplně z toho rozsekaný. Jo? No takže teď už to říkáme, prostě většinou třeba v sobotu máme setkání s rodičema, Naštěstí ho teda nemáme moc jako často, ale i tak prostě řekneme to v pátek až prostě po škole, aby tam to s ním jako, že, ty emoce a to, ho to tam neválcovalo, že zítra se setká třeba s bráškou a s rodičema prostě den dopředu, no, není, není, není nezbytný to nějak prostě moc dopředu. A jsou opravdu děti, kteří to potřebují ten den, že, že, to by bylo úplně k nevydržení, no, takže to ano. asi každý si že jo, na tom svým dítěti vyzkoušíte prostě, co mu sedí. Je to kolikrát pokus o milion, tady ty obecný asi, že jo, rady se, nedají se implementovat na, no, na každý dítě, no, no. to určitě ne, tam musíte vyzkoušet, co vám bude vyhovovat, no. Děkuji, máme vše každý den stejný a pokud se něco změní, je problém, ale děkuji, no, já. To může no. souviset i s tím Aspergrem, hmm, no, že ty tam, děti právě jako… To ještě jako, je víc, že jo, no, jako, že tam, tam je to úplně, no. Já mám kamarádku z vysoké školy, která má dvě děti, svoje teda, jedno vlastně má autistický vyloženě a druhý s Aspergerovým syndromem. Ráda bych si ji taky pozvala, ona, ona, je vlastně jako by vzdělává doma, že vůbec jako nemohli přijít do toho vzdělávacího systému, velmi šikovná, taky u toho podniká, takže tam si myslím, že bychom taky něco naplánovali, protože mě jako zajímá, jo, ten... To autistický spektrum si myslím, že je takový ještě tak fakt jako specifický, takže to určitě uděláme nějaké setkání s Dášou. Děkuji, jste úžasné. U nás se jede každý den stejně, ano, ano, ano. Tak jo, opět, já tě nebudu zdržovat. Děkuji ti za krásný sdílení. Opravdu jsme šli do těch konkrétních situací, takže si to ty lidi můžou představit. Děkujeme za to, že jste tady s náma vydrželi takhle dlouhou dobu, hodinku a tři čtvrtě. No a budu se těšit na příště. Mám tam zase nějaký hosty už namyšlený, takže to vidím tak jako za 14 dní. Nějak to do té doby dám dokupy, zase pozvánku. Peti, nějaký závěrečný slovo možná já se ptám, co ti to vlastně třeba dalo a vzalo tak určitě mě to vzalo to soukromí <laughs> jo protože pro sebe no jako uh, že i s tím manželem jako nemáme jo. tolik hmm. tolik času že jo, sami pro sebe hmm. a tak to asi ale každopádně mě to dalo úplně moc, jo. Prostě mám velkou rodinu, kterou jsem si vždycky přála. Mám úžasné děti, i když prostě mají nějaké svoje specifika, tak bych to nevyměnila za nic na světě, jo. Nevyměnila bych je a nevyměnila bych to, jak si tady žijem a jak tady fungujem. A nějaké doporučení pro pěstovny, co tě tak jako napadá? Doporučení. Pro třeba právě ty, co řešíte ADHD děti, nebo že ty děti jsou opravdu jiný, nezapadají do toho kolektivu. Nevzdávejte to. Jo, jo to, to je asi jediná rada. Fakt vydržte a, a zkoušejte, co, co půjde, co, co nepůjde. Je to, je to dlouhá cesta, ale vždycky ty výsledky se pak dostaví a, a stojí to za to, a ta cesta je ten cíl, že jo? Jo. Protože my se tím jako učíme. Že učíme se sami o sobě, že jo? co my jsme za osobnost, co jsme schopni vydržet. No. Jaký dítě můžeme při, přijmout, jako přijímat, že jo? se vším prostě celý ten balíček toho dítěte no. se všema těma jako neduhama a tím všim, no Tak je to o té cestě, je to o té cestě, no. cestě velkým sebepoznání. Za mě, teda to Uržitě. tak vnímám, jak to, jak to máš ty? Taky tak. no. Super, tak jo, takže přátelé, mějte krásný večer, budu se těšit někdy příště a Peti ještě jednou moc děkuji, já jsem to tady krásně užila, doufám, že... Taky děkuji. Myslím, že technicky všechno bylo v pořádku, tak jsem moc ráda. Mějte se krásně a na viděnou zase příště, ahoj. shledanou. Moc vám děkuji za zhlédnutí videa a jestli se vám líbilo, můžete ho sdílet, lajkovat, komentovat a šířit dál, aby se dostalo k dalším dobrým lidem. A budu ráda za vaši podporu, protože tento projekt vytvářím sama na vlastní náklady, pomáhá mě marketačka tak, aby jsme na to měli peníze. Moc krát děkuju.